tato konference se koná díky organizaci Juridicum Remedium s podporou Ekumenické akademie a je pěkné, že jsme se tu sešli v takovémhle velkém množství, což taky způsobilo trochu to zdržení a všechny ty technické problémy, které s tím byly spojené, ale zase na druhé straně aspoň je nás tu víc a budeme moci lépe diskutovat a řešit ten problém společně, protože TTIP, tato nadnárodní dohoda, je určitě problémem, který dnes trápí nejenom Českou republiku, nejenom tedy Evropskou unii, ale jak tady uslyšíme určitě od dalších řečníků, je to problém vlastně globálního rozměru, globálního dosahu, takže je potřeba velmi dobře zvažovat, jak k němu budeme přistupovat. Tato konference se koná také díky podpoře Jaroslava Foldyny a poslanecké sněmovny, kteří nám umožnili, abychom využili tyto prostory a poděkování patří také organizaci ENROS a EHP Foldyny, které přispěly na to, aby se to mohlo konat. Já bych teď předal slovo Jaroslavu Foldynovi, aby nás tady uvítal a přednesl úvodní projekt. Dobrý den. Už to zmáčnu. Dobrý den. Poučili mě, že mám jít za ten stolek, protože se to nahrává. Dobrý den. Jsem trochu nervózní. Nečekal jsem, že ta konference nebo seminář bude mít takový zájem a že tu bude tolik lidí, kterých si velice vážím. To, co mě mrzí, že když se podívám, tak tu vidím málo poslanců Českého parlamentu. Zdá se, jako by kolegové už měli jasno a o smlouvě byli informováni a zřejmě se s ní stotožnili. To je to, co mě na tom mrzí. Dohoda TTIP, ta transatlantická dohoda je jednou z kontroverzních dohod, určitě, která nás čeká a budeme ji projednávat. Obchodní dohoda mezi Spojenými státy severoamerickými a Evropskou unií dohoda má své stoupence i odpůrce. Tu diskuzi jsme schopni sledovat a vidět. Bohužel text této dohody je utajený a tak ani my dnes tady nemůžeme o některých detailech hovořit a řadu informací nemáme k dispozici. Na druhou stranu řadu informací jsme si mohli sehnat. Už tento začátek je na tom velice, velice zajímavý. Stoupenci TTIP, kteří se nacházejí mezi mými kolegy v sociální demokracii, jsou toho názoru, že smlouva přinese Evropě více pracovních míst. Je to takový zvláštní optimismus. Nadal jsem, na čem by se dal opodstatnit, tam nic jsem nenašel. Takže nikde jsem nenašel to, opírají kolegové to tvrzení, že TTIP přinese Evropě více pracovních míst a tudíž i levicový poslanec může s klidným svědomím proto zvednout ruku, trošku mě to znejistilo. Naopak, když se podíváme na smlouvu NAFTA, severoamerické zóně volného obchodu, tak tam vidíme jiné informace a tentokrát jsou i ty informace podloženy. Je to méně pracovních míst. Tyto nadnárodní smlouvy jsou velice složité. Odpůrci naopak poukazují na velmi odlišné, odpůrci této smlouvy poukazují na velmi odlišné standardy, varují před možným snížením evropských standardů, protože Amerika a americké standardy jsou v oblasti sociální, například či ekologické, potravinářské, naprosto odlišné od toho, na co jsme zvyklí v Evropě. V té Evropě, kterou jsme budovali po staletí, nikoli pouze těch 200 let, kdy jsme porazili Indiány, ale po staletí. Takže tady je velký rozdíl. Je poměrně obtížné si představit, že by manažeři amerických nadnárodních korporací toužili po tom, aby sociální standardy Evropy byly zavedeny i do Spojených států. Barack Obama se pokoušel o některé věci v oblasti zdravotnictví a byl to skoro nadlidský úkon. Zkrátka, že se mu to podařilo, já jim přeju, aby si našli nového prezidenta, který bude dál pokračovat a třeba se přiblíží v těchto věcech Evropě. A skutečným cílem smlouvy je však maximální liberalizace veškerých podmínek trhu a de facto posílení moci silných a velkých korporací.
v rámci odstraňování tzv. Netarifních bariér by měly být odstraněno všechno, co by bránilo tomu volnému obchodu. Prostě ještě to, co chrání spotřebitele, občana, to všechno by mělo být odstraněno, aby se to unifikovalo, aby to bylo stejné. A znovu opakuju, velmi pochybuji o tom, aby to bylo stejné jako v Evropě, spíš očekujeme, že to bude stejné jako ve Spojených státech. To je ta obava, která zřejmě nás přivádí sem do těchto lavic, to je ta obava, kterou můžeme číst v odborných časopisech a polemikách. Ohroženy jsou především zákazníci, ochrana životního prostředí, standardy léčiv, potravin, veřejných služeb, školství, penzijní systém, zdravotnický systém. To všechno bude předmětem dojednávání v této smlouvě a to všechno je v této chvíli dle mého soudu pojistem ohrožení a proto je důležité, aby se Evropa a lidé, kteří o tom budou rozhodovat, o tomto bavili a snažili se vyjednat lepší podmínky. Určitým předvojem té typu je zmíněná severoamerická zóna volného obchodu NAFTA, tu kritizoval svého času právě prezident Obama. Byly to předvolební vystoupení prezidenta Obamy, u kterých zaznívaly tyto pochybnosti nad touto smlouvou. Pánům z Wall Street se to zřejmě líbilo, nikoli to vystupování Obamy, ale ta smlouva, takže nám připravili její pokračování a my samozřejmě víme, jakým způsobem to zapůsobilo v Mexiku, jak se projevily pozitivně či negativně dopady té smlouvy NAFTA na Mexiko. Je velmi, celá řada velmi kontroverzních věcí, na to upozorňuje i na to upozorňuje i analýza ISDS, kterou napsala společnost agentura OSN UCTA, která uvádí, že počet arbitráží silně roste. V roce 2012 bylo zahájeno 58 procesů, které byly vyvolány různými vládními opatřeními, to znamená, byla to deregulace, licenční řízení a podobně. Celkový počet těchto případů v roce 2012 bylo 514 arbitrážních, které probíhají a které byly zahájeny. Z toho bylo 244 uzavřeno a ve třetině z nich vyhráli ti investoři, nikoli ty státy, nikoli ti občané, ale investoři, to znamená národní korporace. No proto se tady asi scházíme a zřejmě je smutné, že to nezajímá velkou většinu lidí, kteří o tom budou rozhodovat a budou to schvalovat. Začala rovněž narůstat část prohraných arbitráží. Dospěli jsme k závěru, že současné fungování ISDS vykazuje závažné deficity, závažné problémy. Je tedy možné se ptát, jak je možné, že tři jednotlivci náhodně jmenovaní hodnotili platnost aktů, které projednávají státy. Těch arbitráží. Tři jednotlivci rozhodují o tom, jak ty arbitráže budou vypadat. Z toho je ta obava, která nás zřejmě přivádí do těchto místností a ta diskuze. Já nebudu psát a nebudu číst celý ten výčet těch věcí, protože vy jste odborníci. Chtěl bych vám teda poděkovat a velice si vážím toho, že jste přišli a doufám, že česká média zmíní to, že se v Čechách o tom diskutuje a doufám, že si toho všimnou i ti politici a moji kolegové, kteří o tom budou v budoucnu jistě jednat. Děkuji vám za ty chvíli, že jste si mě vydrželi poslouchat. Já také děkuji Jaroslavu Foldinovi za úvodní slovo a teď se budeme bavit o první bloku o tom, jak vlastně ta transatlantická obchodní a investiční dohoda nebo obchodní a investiční partnerství vypadá a jaké jsou jeho zatím rámcové podmínky. V tom úvodní panelu vystoupí Ilona Švihlíková, která je známá česká ekonomka, která se zabývá především makroekonomickými věcmi v globálním rozsahu, je autorkou knihy Přelom od velké recese k velké reformě nebo globalizace a krize. A druhým řečníkem bude Martin Mian, vedoucí sekce Evropské
ekonomiky ETUI, což je Evropský European Trade Union Institute, tedy Evropský institut odborů v Bruselu. Vystudoval ekonomii na univerzitě v Cambridge mezi lety 1978 a 2012 vyučoval ekonomii a věnoval se výzkumu především tedy střední Evropy a bývalému Československu a je autorem knih například Transformace socialistických ekonomik nebo Transitivní ekonomiky, politická ekonomie Ruska, východní Evropy a střední Asie. Takže abych poprosil Ilonu Žmílíkovou. Děkuju. Já moc děkuji za tu možnost vystoupit na konferenci, která si klade za cíl vyhodnocení a poněkud podrobnější diskuzi k tak závažnému tématu, jako je transatlantické obchodní a investiční partnerství, jak zní plný název projednávané dohody mezi Evropskou unií a Spojenými státy. Mým úkolem dnes je pohovořit o kontextu, v jakém ta jednání probíhají a určitém vybraném problému, který již byl tady panem poslancem Foldinou zmíněn, a to je arbitráž mezi investory soukromými a mezi státy. Jaký je ten kontext, ve kterém se ta dohoda projednává od roku 2013 s tou hlavní iniciativou pocházející ze Spojených států? Protože mám relativně málo času, tak budu hovořit, pokusím se o maximální stručnost. Máme pro pravidla obchodu samozřejmě organizaci, Světovou obchodní organizaci, která je nicméně už od roku 2001 zaseknutá v jednáních kola Dauha, která sice oficiálně dále pokračují, ale de facto už jsou považována za víceméně polomrtvá. A jedním z těch dopadů je, že velmoce začínají tedy přicházet s vlastními projekty a že to multilaterální vyjednávání, ta mnohostranná, ten mnohostranný přístup nám jednoznačně ustupuje. Ve Spojených státech je to patrné i tím, že paralelně vyjednávali o dohodě TPP, tedy dohodě transpacifické. Ta dohoda TTIP je sama o sobě svým zaměřením nesmírně ambiciózní, to konec konců už vidíme, jak z toho, že obsahuje obchod, tak také investice, a právě bych tady zdůraznila to, že se vyjednává mimo nebo nad ten multilaterální rámec, který se dnes zdá být, řekněme, nepříliš dobrém stavu. K těm geopolitickým aspektům se potom ještě dostaneme v tom druhém bloku. Dohoda TTIP, respektive její způsob vyjednávání od počátku vzbudil značné kontroverze. Samozřejmě, že ten odpor, který je poměrně masivní, mohl stavět na těch zkušenostech z té MAI, to znamená z multilaterální investiční dohody, která byla v 90. letech, řekněme, zdrojem poměrně podobného pobouření. Jednou z těch hlavních otázek je, proč tato dohoda, to znamená, jaká je motivace. Jak se pokusím vám ukázat na dalších slidech, již dnes je obchodní a investiční propojení mezi Spojenými státy a mezi Evropskou unií velmi intenzivní. To celní zatížení je zároveň velmi, velmi nízké, jež samozřejmě se liší v jednotlivých kategoriích, ale celkově je tak nízké, že vlastně nehraje žádnou dramatičtější roli. Abychom potom mohli třeba říct, že podstatně větší překážkou obchodu z tohoto hlediska jsou kurzové pohyby, vztah mezi americkým dolarem a eurem. Proto je také patrné, že těm hlavním diskutovaným tématům této dohody patří necelní překážky, typicky toho regulatorního typu, to znamená to, co upravuje právě otázky, jako je ochrana spotřebitele, životního prostředí, pracovní právo a podobně.
Velmi často se setkáváme s argumentací, pan poslanec to tady také konec konců stručně uvedl, že dohody tohoto typu vedou ke vzniku nových pracovních míst. Je to zajímavá argumentace, která zaprvé se nemůže opřít o žádný empirický důkaz, protože velmi záleží na tom, jak je ta dohoda upravená, především jak moc jsou si podobné nebo rozdílné ty země, které tuhle dohodu uzavírají. To znamená, není to žádný univerzální zákon v žádném případě. A zároveň se nemůžeme ani opřít o žádnou teorii. Z hlediska liberální obchodní teorie, kterou se často zastánci této dohody zaštiťují, totiž volný obchod není, nikdy nebyl nástrojem vytváření nových pracovních míst. To je nástroj efektivity a specializace, který v řadě případů naopak vede k zrušení pracovních míst. Něco jiného je, pokud jste zastánci merkantilismu, to potom je úvaha samozřejmě trošku logičtější, ale tam bych připomněla, že u merkantilistické doktriny platí 0-1. Já vyhrávám, ty prohráváš. Vyhrává ten, kdo má pouze kladnou obchodní bilanci, tak nevím, jestli to je úplně ta ideální argumentace. K deregulaci už také tady byla stručná zmínka, to je právě ta velmi citlivá otázka úpravy toho, co daný stát považuje za důležité. Tady vlastně jdeme až k srdci nějakého toho demokratického procesu, to znamená uspořádání pravidel toho, co daná země potřebuje nebo cítí potřebu regulovat, ať už v oblasti životního prostředí nebo ochrany spotřebitele, a nebo právě pracovního práva. Odstraňování těchto deregulací hrozí dalšími koly závora ke dnu, už jenom z toho důvodu, že hlavním iniciátorem této dohody jsou dominantní Spojené státy a upřímně řečeno těžko si dokážu představit, že tu dohodu vedou proto, aby sami sobě navýšili standardy vlastně práce nebo životního prostředí. Bylo mi to vlastně hezké, ale považuji to za poněkud nerealistické. Doložce té arbitrážní investor stát se budu věnovat za chvíli. Tady jsem zmínila několik zdrojů toho občanského odporu, speciálně bych zmínila tu Evropskou občanskou iniciativu, které se podařilo nazbírat přes 3 miliony podpisů, což se nikdy předtím nepovedlo. Je to poprvé, kdy vlastně byl takový úspěch kooperace zdola mezi jednotlivými zeměmi. A nyní pár čísel k tomu, jak už dnes jsou intenzivní obchodní a investiční vazby mezi Evropskou unií a Spojenými státy. Tady to vidíme z pohledu Evropské unie. Za rok 2014 Spojené státy hrajou klíčovou úlohu, jsou jedním z hlavních externích partnerů Spojených států. Samozřejmě u toho importuje první Čína, asi nepřekvapí. Pokud se podíváme, jak je to z pohledu Spojených států, vidíme také velmi velká důležitost Evropské unie jako 28, přestože na těch prvních místech je Kanada s Čínou, tak celkově ta Evropská unie zaujímá první místo a vidíme, že skutečně nemůžeme říkat, že by ty obchodní vazby neexistovaly, naopak tedy ta propojenost je skutečně velká. Je tomu tak i v oblasti investic, kde máme čísla za rok 2012. Vidíme opět velmi, velmi intenzivní investiční propojení, to jsou přímé zahraniční investice, foreign direct investment, mezi Evropskou unií a Spojenými státy. Takže opět vidíme, že již tato vazba existuje, je velmi silná, takže ta otázka, proč se stále intenzivněji nabízí. K těm kontroverzním bodům patří i způsob projednávání. Evropská komise zpočátku ta jednání vedla v utajeném módu, pod tím obrovským občanským tlakem se začaly určité prvky zveřejňovat, nicméně stále platí, že jednání se zástupci velkých korporací je disproporčně obrovské proti tomu, jakým způsobem je diskutována veřejnost. A podotýkám, že pokud jde o odstraňování regulací, tak se to právě dominantně dotkne nás všech. To není otázka technikálí nebo nějakých úprav, ale skutečně je to zásadní otázka veřejného zájmu. Tady vidíte několik grafů, které právě demonstrují, řečeno jemně, jistou nevyváženost v těchto jednáních. Tak a už se přesouvám k jednomu z těch nejspornějších bodů, a to je arbitráž.
Je to vlastně arbitrážní doložka ISDS, Investor State Settlement Dispute. Co k téhleté doložce můžeme říct? Patří k těm nejkontroverznějším částem, nebo umožňuje, aby soukromá firma, zahraniční korporace, mohla žalovat stát, pokud ten udělá nějaké opatření, které ohrožuje její budoucí zisky. Tato jednání mohou být vedena i tajně, přestože se, jak ukážeme si příklady, velmi často, téměř drtivě, týkají právě veřejného zájmu. Již zmíněná organizace UNCTAD při OSN před používáním této doložky jednoznačně varuje a přímo ve svých analytických materiálech, které ukážu za chvíli, nabádá státy, aby v žádném případě žádnou takovouto doložku neuzavíraly. Tak, můžeme již nyní zhodnotit působení doložky Investor Stát. Předevčírem vyšla nová čísla, takže jsem mohla doplnit, že těch arbitráží je dneska již téměř 700. 700. Velmi rychle narůstá jejich počet a narůstají také částky, o které jsou země žalovány. Já tady mám dále uvedeny některé z těch případů, které vzbudily velkou pozornost. Veolia a žaloba na Egypt kvůli zvýšení minimální mzdy. Těžařská firma Occidental, která žalovala Ekvádor, to bylo jedno z největších odškodnění vůbec. Byly to 2% ekvádorského HDP za znemožnění těžby v dnešních kolesích. Philip Morris patří těm firmám, které žalují často a rády, tady je příklad Austrálie, ale k těm velmi vážným patří také žaloba na Uruguay za to, že na krabičce mělo být, že kouření škodí vašemu zdraví. Takto bychom mohli pokračovat. Těchto případů je tedy dneska téměř 700 a ty částky jsou obrovské. Chtěla bych ještě zmínit, že i když ne vždy vyhraje ten soukromý investor, tak pokaždé ta arbitráž znamená pro stát značné náklady. A samozřejmě je to velmi zajímavý biznis pro některé právnické kanceláře. UNCTAD ve své podrobné analýze kritizuje otázku legitimity, tedy to, jak je možné, že vlastně soukromý investor napadá veřejný zájem a že se vlastně chová, jako by se jednalo o spor soukromých firm. Je to jednou z dalších ukázek oslabování moci státu. Zároveň vnímáme a už můžeme porovnávat za ty roky, bohužel, ta rozhodnutí jsou nekonzistentní. Podobné případy jsou rozhodovány velmi, velmi různě. Ráno zase spolehnout, ten systém je nestabilní a nepředvídatelný. UNCTAD zároveň ve své podrobné analýze všech těch stovek případů dochází k tomu, že neexistuje žádná vazba mezi tím, že přijmu tuto doložku a následně budu mít třeba větší příliv investic. Nic takového se nepodařilo prokázat. Mám ještě jeden grafík toho rychlého nárůstu. A naopak tady máme země, které jsou významnými příjemci investic a brání se té doložce, typicky můžeme říct si Brazílie. Abych ukázala, že ta kritika té arbitráže se netýká, řekněme, nějakých radikálních nebo anarchistických pozic, protože vím, že tady je i spousta lidí z biznesu, tak bych upozornila na podrobnou kritiku z The Economist, který se tomuto tématu také věnoval. Já tady mám přesný citát a dovolím si ho tady nějak zhruba rychle přeložit. Kdybychom chtěli přesvědčit veřejnost, že mezinárodní obchodní dohody jsou způsobem, jak nechat nadnárodní firmy obohatit na úkor obyčejných lidí, tak tohle byste udělali. Dali byste nadnárodním zahraničním firmám zvláštní právo, aby se mohli ucházet u tajného tribunálu velmi dobře placených korporátních právníků o kompenzaci, a to kdykoliv vláda schválí nějaký zákon, například aby omezila kouření, chránila životní prostředí nebo nás ochránila před terénou katastrofou. A přesně tohle tisíce a stovky investičních dohod za minulých půl století udělali a tento proces je nazýván ISDS. O co prosím slova z ekonomistů.
Samozřejmě, že Evropská komise částečně byla nucena reflektovat tu obrovskou kritiku této doložky a potlaky veřejnosti, nabízí oportunisticky takové něco slabšího. Investment Court System, to znamená nějaký stálý tribunál, který by se věnoval těmto otázkám s tím, že tedy je tam určitá doložka, která by říkala, že stát má právo regulovat, jako by ho snad měl úplně ztratit, nutná opatření pro legitimní cíle. Nicméně stále platí, že to je mimo běžný soudní systém a je to privilegium pouze pro ty zahraniční investory. Já bych položila možná ještě na závěr jednu otázku, jestli si někdo z vás myslí, že v Evropské unii máme špatně chráněná vlastnická práva. Já ten pocit nemám a myslím si, že ochrana vlastnických práv v Evropské unii je možná ještě lepší než ve Spojených státech, takže to asi nebude o ochraně vlastnických práv a ty důvody budou jiné. Nicméně ani tahle ta mírná formulace, která má sloužit, řekněme, k uklidnění veřejnosti, není přijímána jak ze Spojených států, tak právě i z některých skupin biznisu, které mají privilegovaný přístup k těm vyjednáváním, tak i tuto, řekněme, mírnou formulaci odmítají. A už se chvíli závěru, abych dodržela svůj časový limit. K čemu může vést tato doložka? No, nejenom já se domnívám, že je především ten tlak velkých korporací, nemětně pouze ze Spojených států, na to upravit si pravidla na míru, což znamená zásadním způsobem oslabit až zničit ten demokratický proces. Nebo ten nám právě dává právo výběru, že tu jistou oblast chceme nějakým daným způsobem upravit. O té souvislosti už jsem hovořila a samozřejmě bych ještě zmínila jednu, řekněme, jeden specifický český bod. U nás se často jako argumentace pro přijetí TTIP uvádí takový roztomilý argument, který říká, že máme tak strašnou dohodu se Spojenými státy, tak příšerně uzavřenou, že jakákoliv jiná bude mnohem lepší. Nevím, jestli mám ten argument brát úplně vážně, nicméně bych chtěla podotknout, že pořád je možnost tu dohodu vypovědět, když má dost dlouhou tu survival clause, kdybych tomu ovšem někde našel odvahu, že? A zároveň, pokud by byla v rámci TTIP schválena, už tím vůbec nic neděláme. To znamená, potom už ta možnost není. Můj závěr je, že nejde o ochranu vlastnických práv. My tady nejsme někde v nějaké africké zemi, možná, kde s tím může být problém. To skutečně není ten důvod. Jde o oslabování moci státu a především o dobývání renty, což je dneska velmi populární v této chvíle u řady nadnárodních korporací. A dovolte mi na závěr dva citáty, které si myslím velmi dobře ilustrují, jaké postoje stojí proti sobě. Na jedné straně komisařka pro obchod, paní Malmströmová, která už byla konfrontována s těmi více než 3 miliony podpisů, podotýkám znova rekord, který se nikdy předtím nepodařilo dosáhnout, tak na to jasně řekla, že její mandát od evropského regulace nepochází. Naproti tomu velmi slavný, dnes možná nejznámější světový ekonom Joseph Stiglitz, který patří k velkým kritikům obou těch dohod, neboť neustále připomíná, tady nejde o obchod, tady nejde o investice, ty už jsou dávno ochráněny, dávno upraveny, ty cíle té dohody jsou úplně jiné a je potřeba o nich hovořit otevřeně. Děkuji. Souhlasím s tím, co říkala Ilona. Nebudu opakovat, občas bude trochu opakování, ale v podstatě budu mluvit spíš
o následkách, o následcích, co bude, co se dá očekávat. A myslím, že ty ekonomické přínosy budou absolutně minimální, anebo možná žádný. Možné posílení trendu k deregulaci a k privatizaci veřejných služeb a oslabení postavení vlád a parlamentu, jak jsme slyšeli. Tak ekonomické přínosy, ty zkušenosti jinde. Vidíme, že volný obchod v některých případech nějaká země může mít velký zisk, například Čína, i když nemá úplnou liberalizaci. A spíš ty zisky byly založeny na velkých strukturálních transformacích, než jenom na volném obchodě. A jiné země ztrace. A to je případ hodně rozvojových zemí. A v případě TTIP, pokud jde o HDP, myslím, že následky budou velmi malé. Slyšíme tvrzení o našem hospodářském růstu a vytváření pracovních míst, ale v podstatě tyto tvrzení neobstojí. Tak proč to chtějí? A myslím, že jádro věci je, že to bude vzor pro další dohody. A jádro myšlení je stanovit standardy, aby mohli prolomit současnou patovou situaci ve světové organizaci OPEC, jak o tom mluvila Ilona. Ty silnější rozvojové země jsou proti subvencování zemědělství v bohatších zemích, jsou pro právo na omezení dovozu, na podporu rozvoje a nějaké další věci, co chtějí, co my, a v tom myslím Evropská unie, Spojené státy a Japonsko, nechtějí. Pro Spojené státy a Evropské unie je to takzvaná singapurská agenda. Chtějí ochranu patentu, licenci, omezení regulace, volný přístup pro finanční a jiné služby, chtějí ochranu investic a liberalizace veřejných zakázek. Je to úplně jiná agenda a proto je ta patová situace v podstatě žádný pokrok. Tak proto chtějí dohodu mezi Evropskou unií a Spojenými státy, co bude jako vzor pro ty další. To je myšlení. Myslím. Ale ty studie o přínosech jsou tvrdí na takzvané netarifní překážky, to znamená rozdíly v předpisech v regulaci. A musel bych dodat, že ty formální tarify jsou už velmi nízké. To znamená, mám ty čísla tam. A když si můžete představit, co by to znamenalo, kdyby dovozy ze Spojených států, kdyby ceny se snížily o to 5%, jaký by to měl vliv na chování a na ekonomii. A myslím, mizivý. To v podstatě není o tom spor. Ale ty takzvané netarifní překážky, ty jsou důležitější podle těch studií. Ale je velmi citlivá otázka, protože ochrání spotřebitele, zaměstnance a životní prostředí. Takže kdyby jsme zrušili všechny, aby jsme měli v podstatě chaos. A jak snížit? V podstatě dvě metody, harmonizací anebo vzájemné uznávání. Harmonizace, to znamená, že můžeme mít úplně ta samá regulace ve Spojených státech a v Evropě. A to z praktického hlediska není možné, že bychom souhlasili a že parlamenty by schválili a tak dále. A tak vzájemné uznávání, to znamená, že my můžeme říct, to, co dělají ve Spojených státech, je pro nás přijatelné. A taky Američané by mohli říct, že to, co dělají Evropani, je pro ně přijatelné. Ale je rizika, že vede k závodu ke dnu, že společnost bude se přesunout tam, kde jsou ty
regulace ty, ty nejslabší. Ale my jsme slyšeli velmi často sliby od Evropské komise, že nebude žádné oslabení. Když tomu věříme a můžeme, to znamená v podstatě, že z této dohody bude šíleně málo. Budou mít nové orgány, aby mohli nějakým způsobem harmonizovat nebo uznávat. Takže detailní problémy nebudou vyřešeny před dosažením dohody o TTIP. To se uznává. Pravděpodobně budou nové orgány v Evropské unii a ve Spojených státech a budou mít dohled nad regulacemi. Budou hledat cesty ke kompatibilitě, budou prostudovat návrhy na další předpisy. Kdokoliv může připomínkovat, ale myslím, že víme, že ty soukromé společnosti mají ty zdroje a ty možnosti a budou mít vliv. Nejenom v Evropě, nejenom evropské společnosti, ale taky americké. To je jako základ věcí. A už vede k zdrženlivosti. Já nevím, jestli tento případ je dobře znám. Chemické látky, které porušují nějaké hormonní systémy. Už Evropská komise, i když musela podle zákona vypracovat regulace, nic nedělala. A vypadá to tak, nechceme další regulace, když budeme jednat se Spojenými státy, to bude jenom další komplikace. A podniky, jak víme, nemají rádi regulace, je odstranit anebo vyhnout. A je docela tragický případ Volkswagenu, který je velmi známý a spolehlivý podnik, ale stejně. Co se stalo? To byla moje chyba, nebo? Mělo to takhle pokračovat. A já ani nevím, kde jsem. Tak možná to skrýte. Ano, tak jsme tady. O. Dobře, tak studie o přínosech liberalizace. A existují dva soubory studií. První zadala Evropská komise a vypracovala tento ústav v Londýně. A druhý soubor zadaná německým ministerstvem ekonomiky a technologie a vypracovala tento ústav v Mnichově. A je populární verze, vydala Bertelsmann Stiftung a o tom nějaký komentář. Podle tento londýnský ústav TTIP by vedlo ke zvýšení evropského HDP o, jak vidíte, méně než 0,5% a za několik let. To je ve scénáři ambiciózní a v méně ambiciózní scénáři polovina toho. A myslím, že v podstatě to není nic. Za 20 let to je úplně mizivý. Podle německé studie, podle verzi Bertelsmann, by vedlo k víc než 2 miliony nových pracovních míst. Ale problém je, v podrobné studii mnohem méně. A v podstatě této studii kritizují chybnou metodologii té první publikace. A podle autorů, když jsem s nimi debatovali, růst zaměstnanosti bude malý. A když jsem se zeptal, znamená to, že ty 2 miliony už uznáváte, že to je chyba, a neodpovídali. Takže podle mě bychom se měli soustředit na studie pro Evropskou komisi.
Ale mám několik důvodů k pochybnostem. A jeden z je, že hlavní zdroj přínosu podle mě bude odstranění takzvaných netarifních překážek, což znamená regulace, standardy, které jsou často odlišné a obtěžuje obchod. A používají k tomu odpovědi na dotazníky od podniků a odborníků. A pak odhadují ekvivalentní zvýšení cen. Takže tarif znamená zvýšení cen o 3% nebo co, a v tomto případě můžeme říct, bude o něco víc. To je ten odhad, který dělají. Ale viditelně jsou jenom odhady. To se nedá vypočítat. A já mám příklad automobilového průmyslu. A jsem si vybral tři bariéry, které oni uvádí. Odlišné vkusy. My máme raději menší auta než Američané. Daně vozidel s vysokou spotřebou. A to nevím, jestli to má každá země v Evropské unii, ale to je něco. A rozdíly v nárazových testech. Tak ty jsou ty tři příklady. První se nedá snížit vyjednáváním, to záleží na vkusech. Druhý se týká politiky v oblasti životního prostředí a podle mě asi není špatná politika. Třetí, to opravdu je dodatečným nákladem. To uznávám. A uznávám taky, že je to trapný, když musí dělat ty testy v Americe a taky v Evropě. Je nepříjemné, ale opravdu velký vliv na cenu těchto aut, myslím, nebude mít. To je další auto, musím dělat test. Dvě auta, nejenom jedno v podstatě. Takže ty odhady o přínosech jsou velmi nejisté a stejně jsou malé. I když mají tyto odhady, stejně mají jenom 0,5%. Mohli bychom si představit značné dopady, ale jenom kdyby se nastaly velké strukturální změny. Třeba automobilový průmysl by se přestěhoval celkem do Spojených států. Něco takového. My bychom to váželi auto. Myslím, že to je velmi nepravděpodobné, ale je to možné a v tomto případě bychom si mohli představit něco většího. Ne tak příjemného pro nás třeba, ale jenom v tomto případě. Ale podle těchto studií ty přínosy budou velmi malé. Takže když vezmeme odhady pouze malé účinky na úrovni HDP, největší účinky pravděpodobně budou posílení obecnější trendu k deregulaci a ISDS, jak o tom mluvila. Taky bych to dal, že regulace nejsou jenom nákladem. Ty výhody odstranění regulací jsou přehnané, když vynecháváme případní náklady odstranění těchto předpisů. Třeba daně vozidel s vysokou spotřebou, to zrušili, myslím, že by byla určitý náklad z toho. A ve Spojených státech to počítává federální úřad a vidí ohromné přínosy z regulace. Taky bych dodal něco o ten systém řešení sporu mezi státem a investorem, abych opakoval, že nebude žádné zvýšení objemu investic. To podle studie pro vládu Spojené království a závěr, že ty podniky nejsou odrazovány od investování nějakými pocity právě nejistoty, to vůbec není.
a není relevantní pro investační rozhodnutí většiny podniků. To ve Spojených státech, Evropské unii, taky v Číně a v Brazílii. A tyto země nemají žádný takový systém. Takže v podstatě tento systém posiluje postavení zahraničních podniků vůči státům, parlamentům a domácím podnikům. A to je všechno. To je proto, to chtějí i velké podniky. A máme zkušenosti v bohatších zemích, když je dohoda mezi Kanadou a Spojenými státy. A žaloby proti pozměnění daňových zákonů, bariérám přístupu do kanadského systému zdravotnictví, který je státní systém, není soukromý jako ve Spojených státech, ale stejně ty společnosti, které působí ve zdravotnictví, chtějí přístup k nějakému trhu tam. A proti regulacím v energetice, regulaci těžby nerostů a proti regulaci bezpečnosti chemických výrobků. To bychom mohli očekávat a podle této studie pro vládu Spojeného království to je v podstatě jistota. Bude, jestli ty podniky budou úspěšní proti státu, to nevíme. Můžeme doufat, že ne, ale minimálně to bude něco pravného. A proto tolik opozice v Evropské unii a jak jsme slyšeli, nový návrh od Evropské komise. Mnohem lepší, bych řekl, ale když jsem se zeptal, no dobře, tak ty případy, co jsme viděli, třeba ten případ, co vy znáte, Nomura proti českému státu, bylo by to stejně možný a stejný výsledek, no tak to nemůžeme říct. Můžeme říct, že to bude o něco, že soukromý podnik, nemůžeme spoléhat v podstatě na tom, že vyhraje, ale nevíme, jak bude mít následky. A stejně myslím, že tento systém je zbytečný, že nejlepší změna v dohodě by bylo, to zrušíme. A každý člen Evropské unie může zrušit to, co má se Spojenými státy. Tak závěr. V nejlepším případě jenom mizivé zvýšení HDP. Možné, ale velmi nepravděpodobné velké strukturální změny a určité sektory by mohly trpět nějakým smyslu. Vidím jednou sílu jinde v zájmech určitých nadnárodních společností a v pokusu o prolomení zablokování ve světové organizaci obchodu. Hlavní nebezpečí posílení trendu po plošné deregulace a omezení pravomocí vlád a parlamentu, asi bych mohl k tomu dodat, že další nebezpečí, že bude vzor pro další dohody s rozvojovými zeměmi a špatně. Tak děkuju. Děkuju a vzhledem k tomu, že nám zbývá nějakých 15 minut do konce tohoto bloku, tak otevírám diskuzi. Diskuze bude běžet tedy tím způsobem, že lidé z pohora budou klást otázky, popřípadě své připomínky. Prosil bych a budu na to upozorňovat, abychom se snažili vejít do 3 minut, protože je nás tady víc, tak aby se dostalo na každého. V tomto vždycky v každém kole máme 3 otázky nebo připomínky a pak se k ní budu moct vyjádřit naši klíčový řečníci, kteří budou mít zájem. Takže prosím, to je otevřeno. První, prosím. Já bych položil otázku pravděpodobně Iloně, co způsobilo, že v začátku nebo v polovině 80. let počet mikrofon, co způsobilo, že v polovině 80. let ten počet těch arbitráží, pravda nespůsobených multilaterální dohodou, která se připravuje a hrozí,
ale těma jednotlivěma, které asi naběhly. To znamená, v tehdejší době, asi pravděpodobně tedy v 80. letech, ty dohody, které nás zatěžují už dnes, no ano, myslím, dohody o řešení sporu arbitrážemi, tak existovaly v menším rozsahu, nebo dokonce vůbec neexistovaly, něco, pokud o tohleto téma. Děkuju. Další dotaz, vzadu. Takže nejdřív vzadu. Dobrý den, takže pan Pirátská strana. Mně furt nedochází jedna věc, a to, proč je ta dohoda tak velká. Já furt nerozumím tomu, proč se snažíme zaobírat všemi oblastmi, když vidíme, že je to problém, protože ta oblast má jiné standardy, jinak, je potřeba jinak hladit a hlavně je potřeba uvést jinou veřejnou debatu, než si nemůžeme vedovat debatu o nějakých standardech v oblasti chemie a zároveň služeb a tak dále. Je to třeba úplně nesmyslný. Děkuju, prosím. Já mám tři malé dotazy. Oni se tajemní se asi budou zdát. Nicméně chtěla bych říci, že za Regana byly korporace prohlášeny jako právní osoba a já si myslím, že tato situace nějak by měla být řešena, aby nebyly právní osobou, protože pak mají daleko více moci než stát. Za druhé, než já budu číst, nešlo by dokázat, že v zájmu rozvíjení demokracie by měla být ekonomika jako taková součástí demokracie, protože ten celý ekonomický systém, globalismus a tak dále, to vlastně má velmi silné nedemokratické aspekty. Možná, že by se tohle mělo zdůrazňovat. A za třetí, je mi trochu záhadou, proč tedy jaksi argumenty pro ekologii neobsahují analýzy o podmínkách a potřebách jednotlivých států, a to tedy ve vztahu k rozvíjení demokracie. A demokracie tradičně znamená rozvíjení úrovně společností, státu, národů. A to nejen v ekonomice, ale i v kultuře, v vzdělání, v úrovni lidí a tak dále. Protože to úplně, jako, to vůbec není součástí celého tohoto programu. Děkuju. Takže první byla směřovala tam dolů. Ano, tak já zkusím stručně odpovědět. Já když jsem se dívala na ten graf, tak skutečně ta první arbitrážní doložka byla uzavřena mezi Německem a Pákistánem někdy z roku 59. Ale je pravda, že k masivnímu využívání té doložky začíná docházet po roce 2000, hlavně po roku 2005-2006. Myslím si, že jedním z těch důvodů poměrně očividným je právě otázka, řekněme, dostatečné ziskovosti a možnost si dobývat rentu. To je jeden z nejsilnějších trendů v globální ekonomice. A pokud samozřejmě k tomu korporace dostanou takovouhle možnost, tak proč by dále nedůže. Ale ten nárůst je velmi strmý a jak ukazuje UCTAD v té poslední analýze, tak dále pokračuje. K té velikosti asi se ještě vyjádří kolega. Je to skutečně zajímavé, že vlastně ta dohoda je tak ambiciózní, že má zahrnovat z postova do písmene všechno, když ty oblasti jsou zkrátka velmi dobře, velice různé. Myslím si, že tam bude určitou roli hrát i to, o čem Martin Měr hovořil. To znamená snaha nastavit komplex určitých pravidel, která by působila na obou stranách toho Atlantiku, tak Pacifiku, v případě Spojených států, a vlastně vytvořila nějaký všeobecný standard, který ale vyhovuje Spojeným státům a který tedy není ukotven v rámci toho multilaterálního vyjednávání. A k té poslední otázce jenom velmi stručně, myslím, že TTIP vyvolává tak velký spor, že právě je u ní velmi dobře vidět ten střed, řekněme, mezi zájmy biznisu, minimálně některých součástí, a právě mezi tím, co chápeme jako veřejný zájem, otázku legitimity a vůbec nějakých zbytků demokracie. Proto možná ten odpor byl vlastně větší, než bylo i v Evropské unii původně počítáno. Ano, tak já bych mohl něco povedat k tomu. A proč je tak velká ta dohoda? Proč nemohou
věcech. A my jsme se tam taky, když mluvíte o harmonizaci regulací, proč nemůžete harmonizovat, kde to je rozumné a ne, kde to není rozumné? Proč musíte mít takovou ohromnou dohodu o všem? A odpověď je několik. Nebyl by takový politický tlak, jak máme teď, kdyby jsme chtěli jednotlivě, nic by jsme nedosáhnuli, to je možné. Taky pro politika. Chce něco dosáhnout a může říct, že jsme dohodli, takže Obama bude mít radost, když něco dosáhnu na konci, když je prezidenta. A taky chtějí kompromisovat v tom smyslu, že Spojené státy mají ochranu veřejných zakázek víc než Evropa, tak my můžeme mít přístup k veřejným zakázkám a oni můžou mít něco od nás. A to se dá dělat jenom, když je taková globální dohoda. To říká. Ale jinak bych souhlasil, že myslím, že by bylo lepší jednat, kde se dá jednat a kde je to rozumí. A taky byla otázka o demokracii. A můžu jenom souhlasit, že tato dohoda nejde o demokracii, jde o liberalizaci obchodu a podnikování. A ano, jsou výjimky, třeba kulturní věci, že myslím, že především Francie, ale také jiné země chtějí chránit filmový průmysl a mají obavy ze Spojených států, tak může být výjimka, ale něco, co by prospělo, co by vedlo k rozvinutí těchto věcí. Ne, tam to není jako smysl toho věc. Já děkuju a pan Pohračka, tam byl první přihlášení, prosím. Vedle řadě. Znovu, prosím, jste se hlásil? Ne. Tak, dobrý den. Já děkuji za ten seminář. Zvolte mi, aby se představil. Moje jméno je Michal. Jsem tady jako zástupce Evropské komise. Děkuji, že mám možnost vystoupit také na tomto semináři, protože si myslím, že ta debata je skutečně nutná. Ty obavy tady jsou, to je zapotřebí reflektovat a na druhé straně se domnívám, že zapotřebí právě v debatu si obohatit i řekněme o trochu jiné pohledy, tak mi dovolte, abych zmínil několik fakt. Já se nebudu pouštět do řekněme debaty o pohledu ekonomické teorie, protože to samozřejmě byla debata dlouhá. Nicméně, že Evropská komise je často kritizována v některých případech jak zleva, tak zprava, pro někoho je příliš socialistická, pro někoho příliš neoliberální. Nicméně, pokud jde o obchodní politiku, tak ten kontext je, myslím, zřejmý. Myslím, že jsou obecně uznávány přínosy mezinárodního obchodu pro ekonomický růst, pro také inovace a rozvoj nových technologií, také proto, aby zákazníci měli širší nabídku, kvalitnější zboží a z tohoto pohledu se domníváme, že ty ekonomické přínosy převažují, jakkoliv uznávám, že z hlediska těch čísel, která byla zmíněna, z hlediska růstu HDP, tak samozřejmě to jsou věci, o kterých je možné diskutovat, jsou k tomu různé studie, nicméně domníváme se, že v tom dalším období ten přínos bude s pozitivním znaménkem. Připomenu bych také, kdo vyjednává Evropská komise, nicméně vyjednává Brusel sám o sobě, mohli použít tuto mediální zkratku, ale Evropská komise vyjednává na základě mandátu 28 demokraticky zvolených vlád národních členských států, vyjednává také s podporou Evropského parlamentu, jakkoliv samozřejmě na půdě Evropského parlamentu jsou v této věci rozdílné názory a samozřejmě Evropská
Evropská komise tato jednání chce vést odpovědně, protože to poslední, co bychom chtěli, by bylo předložit návrh dohody, který potom jaksi nebude přijatelný pro Evropský parlament, pro členské státy a v tom širším slova smyslu samozřejmě pro ty, kterých se to nejvíc týká, pro občany, to znamená pro evropskou veřejnost a evropské podnikatele. Ta jednání jsou, myslím, bezprecedentně transparentní, pokud se týká vyjednávání nebo i řekněme z našich zkušeností z hlediska vyjednávání o podobných dohodách v rámci mezinárodního obchodu. Já bych pouze připomenul a rozumím také tomu, že s ohledem na velikost americké ekonomiky toto je smlouva nebo návrh, který vyjednává nejvíce emocí. Nicméně v minulých letech byla ukončena například vyjednávání také se Singapurem, s Jižní Koreou, s Kanadou a nedávno také s Vietnamem. Jedná se s dalšími zeměmi, jako je Indie, Japonsko, jedná se také o nové investiční dohodě s Čínou. To znamená, z toho vidíte, že jaksi ten záběr těch obchodních vyjednávání Evropské unie je velmi široký a zahrnuje prakticky všechny světové kontinenty. Pokud se týká těch cílů, ano, ta cílem je ambiciozní dohoda. Pravda je ta, že někde ta cíla jsou skutečně velmi malá. V tom průměru se pohybují možná na úrovni, nebo někde na úrovni 3-4%, ale v některých sektorech, jako je například sklo, textil, maso, nápoje a tak dále, tak jsou pořád ještě v řádu desítek procent. To samozřejmě není zanedbatelné. A pak je tady ta oblast deregulací. Jedna z věcí, která tady byla zmiňována hlavně, že to bude sloužit zájmu toho velkého biznesu mnohonárodních korporací. Nicméně, já myslím, že ty mnohonárodní korporace, a vidíme to dneska, tak ty pak tak moc nepotřebují, ty jsou nadnárodní, globální i bez tý typu. Ty mají velké výhody z hlediska úspor z rozsahu a podobně a mohou si dovolit investovat do toho, aby zvládali legal compliance a podobné věci. To, kde já vidím, hlavní přínos, tak je právě pro malé a střední firmy a bylo by samozřejmě zajímavé, aby i oni se k tomuto mohli vyjádřit. Další věc z hlediska zastupování. Je to zároveň, kdyby se vám dal dvakrát větší čas, než jsem říkal na začátku, a teď jenom bych chtěl ukončit, aby se dostalo i nadále. Děkuji. Dobře, tak já jenom řeknu ještě k těm standardům. Na princip předběžné opatrnosti zůstane zachován, právo vlád členských států také. A legislativu Evropské unie samozřejmě budou nadále schvalovat členské státy Evropský parlament a pokud jde o ten tolik diskutovaný ISDS, to znamená ta tzv. Arbitrážní doložka, myslím, že v tom kontextu je zřejmé, že ta už je minulostí, bylo to tady zmíněno také paní Žihlíkovou a Evropská komise má skutečně zájem modernizovat tento systém tak, aby byl transparentní, aby nepodložené kroky byly zamítnuty, aby nebyl možný spekulativní výběr jurisdikce a tak dále. To znamená, tady v tomto směru je si ambice opravdu a domnívám se, že zájem objektivity bylo zapotřebí, abych se řadě těchto věcí vyjádřil, protože v těch úvodních prezentacích řada těchto věcí byla oslovena, nicméně tento pohled nezazněl. Děkuji. Další, poprosím, vzadu, jste se hlásili, ano. Jestli mohu, tak Adam Skořepa, Pirátská strana, teď jsem tady v zastoupení senátora Lásky. Já bych chtěl jenom, pokud mohu, reakci tady na pána z Evropské komise, jestli je to možné v rámci diskuse. Je to možné, ale stručně, jak jsme se řekli, maximálně. Já jsem se jenom chtěl vyjádřit k té transparenci, protože ohledně transparence Evropské komise koluje spousta legend a já bych si jen dovolil připomenout tady pánovi událost z minulého roku, kdy Evropská komise byla obviněna ze zatajování poté, co odmítla zveřejnit detaily diskuzí mezi svými činiteli a představiteli tabákového průmyslu během vyjednávání o umluvě TTIP. To je jedna věc. Další věc, a to je jenom jeden z těch příkladů, to je tzv. Bezprecedentní transparence Evropské komise.
A já bych taky rád chtěl využít té příležitosti, že je tady zastupitel Evropské komise, a chtěl bych se zeptat, jestli už někdo teda konečně ví, jakým způsobem ta mezinárodní dohoda bude schvalována. Já si uvědomuji, že existují různá kritéria, podle kterých se pak určí, jestli je dohoda zvýšená, čili jestli se schvaluje na evropské úrovni, nebo zdali pak prochází ještě nějakým připomínkováním na úrovni členských států. Ale to je také jeden z prvků, který dodnes není jasný a velmi háže negativní světlo na roli Evropské komise v rámci vyjednávacího procesu a její transparentnosti. Já bych poprosil v tuhle chvíli, pokud by pan Michal jako zástupce Evropské komise ve třech minutách, které opravdu se blížíme ke konci, na to odpověděl a pak dáme závěrečné slovo našim řečníkům. Takže prosím. Já děkuji za slovo. Já bych samozřejmě pro zástupce Evropské komise byl připraven vystoupit i v panelu, byl bych přizván, takže budu se snažit respektovat ten časový limit, který jsem dostal. Pokud jde o proces schvalování z hlediska práva Evropské unie, samozřejmě záleží na tom, zda se bude jednat o smlouvu, která bude takzvaně výlučné pravomoci unie, to znamená v takovém případě, že ji schvaloval pouze Evropský parlament. Pokud by obsahovala elementy, které by té smlouvy dávaly takzvaný smížený charakter, samozřejmě v takovém případě by takovou smlouvu schvalovaly také parlamenty jednotlivých členských států Evropské unie. A to znamená tolik ten právní pohled na věc, to není, neberte to jako politický komentář. Dovolte mi nicméně osobní komentář k tomuto. Na rámec toho mandátu, který mám, tak je-li ambicí Evropské unie vyjednat dohodu ambiciozní, to znamená ve svém důsledku dohodu smíšenou, tak samozřejmě by parlamenty jednotlivých členských států musely s touto dohodou vyjádřit souhlas, aby mohla vstoupit v platnost. Myslím, že to snad je jednoznačné. Pokud se týká o transparentnost, tak já myslím, že na tom co jsem řekl, musím trvat, přiznám se, že neznám přesně ten případ ohledně toho tabákového průmyslu, který se teď nyní zmínil. Nicméně byl zveřejněn mandát pro vyjednávání, uskutečnili se několik veřejných konzultací, konají se veřejná setkání mezi vyjednávacími týmy a sociálními partnery, jsou zveřejňovány další dokumenty, včetně pozičních dokumentů, faktografické přehledy, jednotlivé textové návrhy Evropské unie, informace o dalších vyjednávacích kolech a tak dále. To znamená, to je skutečně bezprecedentní a mě by zajímalo, jestli znáte nějakou jinou mezinárodní smlouvu, včetně smluv bilaterálních, které mají členské státy, které byly vyjednávány takto transparentním způsobem. Samozřejmě ta transparentnost nemůže být úplně transparentní. Nemůže být úplně absolutní, protože omlouvám se za přeřeknutí, může se stát, protože máme k tomu jednání partnera a pokud chcete něco vyjednat, tak nemůžete před tím vyjednávání doložit všechny karty na stůl. Nicméně součástí té transparentnosti je samozřejmě také odpovědnost vůči těm, kteří Evropské komisi tento mandát zvěřili, to znamená, jsou zveřejňovány informace na základě pokynu komisařky Malmström po každém vyjednávacím kole a tyto informace jsou k dispozici na webových stránkách Evropské komise. Děkuji. Já děkuji a poprosil bych řečníky o krátký závěr. Tak, k tomu přínosu. Já myslím, že je hezké, že zástupci Evropské komise doufají a zvolení radši teda měla něco jiného, než jenom doufání, že opak, že to přinese nějaký přínos. Já jsem vám ukazovala ty obrázky. Už dnes prostě Spojené státy jsou největší obchodní a investiční externí partner Evropské unie. Pokud tohle chcete ještě posílit, potom to znamená jediné. Prostě ne trade creation, trade diversion, to znamená zmírnění obchodních a investičních vazeb Evropské unie ve prospěch Spojených států. To znamená, chápu to správně, že zástupce Evropské unie podporuje oslabování vazeb v rámci Evropské unie, aby se posílila vazba se Spojenými státy. Protože já nikomu nic jiného nevím. Jsem ráda, že tu zazněl těch mandátů 28
dělá, to si myslím, že je velmi důležité. Moc za to děkuju, vůbec děkuju za tu reakci, myslím si, že je hrozně dobře, že se takhle otevřeně o tom bavíme. TTIP nebylo tématem vole v roce 2013. O tom se nediskutovalo a já bych zdůraznila, proč ta dohoda je důležitá. No kdyby se schválila, to bude největší obchodní a investiční dohoda světa, to se pro vás stojí za pozornost. Já si myslím, že je dobrá nejenom veřejná debata, ale mi chybí i debata prostě uvnitř těch politických uskupení, které to prostě vzaly tak nějak automaticky. Myslím si, že velice oceňuji a děkuji panu poslanci Foldinovi, že umožnil za ten seminář. A myslím, že třeba právě sociální demokracie, která je řekněme, hlavní vládnoucí stranou, by ocenila diskuzi uvnitř této strany, kde ty proudy k tomu jsou různé. A snad by se také i členové strany mohli k tomuto tématu vyjádřit, protože nevím o tom teda, že by takhle závažné téma proběhlo, probíhá ledas co, kdo co řekl, neřekl, ale takováto závažná věc se mluví. Děkuji taky za přiznání, že nadnárodní korporace už si dnes téměř dělají, co mohou, co chtějí, to myslím hezké, že to tady zaznělo. Ale nicméně, těch malých a středních firm, kde ten lobby, ty údaje, které máme, nám jasně ukazují, že u těch jednání prostě sedí zástupci těch největších firm. To prostě víme, to zase díky Wikileaks a Bohu tohle prostě víme. A znovu k té modernizaci ISDS, to je prostě takový ten výborný oportunistický nástroj, abychom jako mlčeli, udělíte se, ono se něco dělá. Ještě jednou, v Evropské unii nejsou chráněna vlastnická práva, je tu prosím někdo, kdo si toto myslí? A pokud tomu tak je, není v našem samotném zájmu, abychom si my sami, bez nátaku kohokoliv zvenčí, tato vlastnická práva upravili? U nás nefunguje soudní systém? My musíme mít nějaký běžný, paralelní zvlášť. Děkuju. Dobře, abych k tomu dodal. Já taky myslím, že jsou velké přínosy ze zahraničního obchodu, a proto už jsou docela nízké tarify, už máme ty přínosy, už vidíme a už máme světové organizace obchodu, který může potom jednat. To TTIP nejde o to, to je něco jiného. Bezprecedentní transparentnost, ano, na začátku Evropská komise naléhala na tom, že musí to být úplně v tajnosti. Proč teď transparentnost? No, pod tlakem museli publikovat ty texty, ale jenom texty z evropské strany. Když to obsahuje něco ze Spojených států, tak to zůstává ještě přísně tajná. Myslím, že to je velký přínos, bych řekl, taková transparentnost. A doufám, že budeme vidět něco podobného v dalších evropských věcech. A proto máme ten nový návrh na ISDS, i když, jestli to je dostačující, to je jiný problém. A slyšíme velmi často, to je obchodní smlouva, ale v podstatě není. Pokud to jde o obchod, není žádný problém, už máme hodně obchodu a ty formální bariéry jsou minimální. Takže to jde spíš o ty neformální bariéry. Tak jsme slyšeli zase, jak slyšíme často, ta zásada předběžné opatrnosti zůstane zachována. To je zásada, že ta společnost musí dokázat, že něco je bezpečný, a my nemusíme dokázat, že je nebezpečný. To záleží na něm, aby dokázali, že není problém. Ale slyšíme pořád, nebude přístup amerických podniků do zdravotnictví třeba, kde je státní zdravotnictví v Evropě. Takže víceméně všechno nebude žádná změna. Takže když máme takové sliby, v čem vlastně jednají, o co to jde, jaké budou ty přínosy. A nevím ani, jestli ty nárazové testy budou harmonizovány. Pokud jsem slyšel, jsou velké problémy v tomto výboru,
a nevědějí, jestli budou mít toho. Takže podle mě ty přínosy jsou malinké, jsou určité nebezpečí a když budeme mít domů jenom z těch snížení tarifů, no dobře, to bude něco, to bude vzor pro jiné dohody na světě, že nemůžeme naléhat na těch na těm věcem jako jasné. Takže děkuju, máme, začal jsme o 5 minut později, máme 10 minut rozpoždění, já bych poprosil, bohužel vidím, že se ještě nějaký přihlášení, ale musíme ukončit tento blok, protože z toho důvodu, co jsem řekl předtím, já bych poprosil, abychom tedy zkrátili přestávku 5 minut, sejdeme se tady nikoli v 25, ale ve 30, když se podíváme na ten program, takže 10.30, geopolitické souvislosti TTIP. Já myslím, že ta diskuze byla přínosná a můžeme, že takhle bylo pokračovat jako další bloku. Kolo naší konference transatlantické obchodní měsíční na vodě. V tom druhém kole se budeme zabývat geopolitickými souvislostmi TTIP. Jako dva klíčové řečníky tady máme Jitku Znamenáčkovou, ředitelku odboru politik Evropské unie, na MZ vhodneme právě ten odbor, který má nebo řídí ta jednání o TTIP, ta tu část, kterou má v gesci ministerstvo zahraničních věcí. Jinak Jitka Znamenáčková je dlouholetá diplomatka, dlouholetou zkušeností v diplomacii, byla například obchodní diplomatkou v Dílí a je také známá z několik ze svých mnoha odborných článků, které publikovala. Druhým naším diskutujícím, nebo druhým naším řečníkem bude kolega Jiří Štek, ekonom, který pracoval v řadě výkonných i manažerských funkcí v České republice i v zahraničí, věnuje se problematice dlouhodobě udržitelného ekonomického modelu a otázce úlohy státu v postmoderním světě. A je tady také jako představitel iniciativy Stop TTIP. Takže já bych poprosil na úvod paní Znamenáčkovou. Paní Znamenáčková bude mluvit od svého stolku. Tak dobrý den, dámy a pánové. Já ještě jednou moc a moc děkuju za pozvání. Je to přesně tady ty debaty na tom místě, kde je tomu třeba. A určitě budeme rádi za další. Já se předem omlouvám, že zůstanu sedět, ale jako ze zdravotních důvodů. Druhá věc je, že se budete muset spokojit s pohledem jenom na mě, protože jsem bez prezentace. Já bych navázala na jednu poznámku, kterou pan kolega Tožička řekl, když mě představoval, a to ohledně publikace odborných článků. Víte, je jasné, že na každou problematiku a věc je možné nahlížet z mnoha úhlů pohledu, jak těch pozitivních, tak negativních, a není nic víc zneužitelnějšího na světě než data a čísla. Pro ilustraci, já ze svého působení na katedře politologie jako doktorant na VŠE jsem měla tu možnost potkat se s mexickým kolegou, který společně jsme teda dělali takovou drobnou studii k dopadům právě nafta, která tady byla zmiňovaná už několikrát. A ku podivu můj mexický kolega byl tak nadšen z dopadu dohody, že se rozhodl k tomu publikovat článek a z dat, která pozbíral, mu vyšlo, on konkrétně zkoumal dopady na
nákladem zbožím a vedlejší dopady na environmentální politiku Mexika. Ty výsledná data vešla velmi pozitivně. Takže jenom touhletou úvodní vstupkou bych chtěla demonstrovat, že opravdu na čísla a různé věci se dá nahlížet z různých pohledů. Tak a teď k mému tématu, což jsou geopolitické aspekty TTIP, to je právě ta část, kterou sledujeme na Ministerstvu zahraničních věcí. Je jasné, že nežijeme v ideálním světě a musíme pracovat s tím, že se pohybujeme v určité geopolitické realitě a situaci. Asi se všichni shodneme na tom, že ta současná není úplně růžová a jednoduchá. Na východě je konflikt s Ukrajinou, na jihu blízkovýchodní ohniska a potenciální další konflikty, příliv migrantů, sever Afriky, podobně třeskavý a může takhle jít dál. Z těchto faktů a dovolte mi ještě vyjmenovat další, a to je to, co už tady také bylo zmiňováno, a to je oslabování multilaterálního obchodního rámce. Je jasné, že WTO je v určité fázi stagnace a to je kompenzováno, to už taky tady kolegyně Šeřenková zmiňovala, tím, že státy a regionální bloky uzavírají mezi sebou bilaterální obchodní dohody nebo regionální, tak to nám také uvozuje ty geopolitické aspekty do určité souvislosti. Dále musíme se přiznat, že za poslední dekádu a možná ještě trošku dál ten vlastně ohnisko nebo ty centrum obchodu a geopolitiky směřuje spíše na východ. To znamená rostoucí vliv zemí BRICS, rostoucí vliv Číny a podobně. To jsou další aspekty, které je potřeba brát v úvahu. Tím chci úplně na začátku demonstrovat, že mou rolí dneska tady není rozebírat ekonomické, potenciálně ekonomické dopady dohody TTIP, to přenechám panu náměstkovi Pertovi, který je v tom kovaný. Ale je potřeba, nebo mým cílem je upozornit na některé aspekty, které jsou taky důležité, a to, že TTIP, aspoň z našeho pohledu, bude mít významný geopolitický, nebo by měl, pokud bude uzavřen, významný geopolitický vliv a souvislosti. Do toho je ta malá suvka. Česká republika se dlouhodobě profiluje v obchodní politice jako liberální stát a to z velmi praktických a pragmatických důvodů. Jsme středně velká exportně orientovaná ekonomika a za liberální obchodní politiky profitujeme. Transatlantická vazba. Pro nás jako Českou republiku, ale celkově jako Evropskou unii poměrně důležité téma. Mrzí mě, že se z toho stává malinko klišé, ale je třeba si uvědomit opravdu souvislosti politické, ve kterých se aktuálně nacházíme, a posilování právě
vazeb na obou stranách Atlantiku vidíme jako nevyhnutelné. Pokud teď budu úplně upřímná nebo možná lehce nediplomatická, pokud se podíváte na vazby USA nebo Ameriky a Evropské unie, tak kromě, nebo Evropy jako celku, tak kromě NATO nám zbývají opravdu ty obchodně ekonomické vazby. Jinak v podstatě jakoby ten dialog byl téměř vyprázdněný. My věříme, že TTIP je právě tou cestou, jak posílit transatlantickou vazbu a jak navázat na mimo jiné ty bezpečnostní otázky a strategické otázky obecně. Tady si dovolím odcitovat Hillary Clinton z jejího ještě působení jako sekretary of state, která TTIP označila jako budoucí ekonomické NATO. Z těch dalších strategických nebo bezpečnostních otázek my velmi vnímáme otázku energetické bezpečnosti. Vidíme v TTIP přínos hlavně, co se týče diversifikace zdrojů v energetice a proto se snažíme o to, aby v TTIP byla samostatná energetická kapitola. Tady si dovolím drobnou vsuvku, že v podstatě kromě tuším, že právě nafty Spojené státy v žádné jiné obchodní dohodě energetickou samostatnou kapitolu nemají. Co se týče těch, už jsem mluvila o stagnujícím WTO, co se týče globálních standardů a jejich nastavování, už to tady bylo zmíněno a skloňováno několikrát, my opravdu cítíme, že TTIP by mohl být jistým impulzem právě v rámci multilaterálního systému a nastavení vyšších globálních standardů právě v multilaterálním obchodním systému. Co se týče dvou obřích ekonomik, americké a evropské, jenom si dovolím pár faktů. Každý den mezi EU a USA probíhají obchod se zbožíma službami zhruba za 2 miliardy euro a tyto dvě ekonomiky tvoří v podstatě dohromady největší obchodní celek na světě a v podstatě téměř polovinu světového HDP. Teď malinký exkurs k tomu, jak vidíme, nebo jak vidí naši američtí kolegové další vyjednávání. Myslím, že to tady nepadlo, ale je potřeba zmínit v kontextu TTIP ještě jednu významnou dohodu a to je ta transpacifická, to znamená Spojených států versus některé vybrané ekonomiky Asie, Jižní Asie. Ta byla v podstatě uzavřena, teď si musím pomoct v materiálech, v koncem
vyjednávání bylo dokončeno 5. konkrétně 5. 11. Nyní jakoby probíhá na americké straně ratifikace dohody o transpacifickém partnerství a je potřeba říct, že se stala k mému dílu jedním z největších témat amerických primárek a voleb. To se u TTIP zatím nestalo. My věříme, nebo jsme doufali, že právě tím, že americká strana uzavře pacifickou dohodu, takže se tím rozproudí další vyjednávání a další chuť americké strany vyjednávat o TTIP, protože jak deklaruje americká strana, chtěli by uzavřít rámcově TTIP dohodu ještě za Obamovy administrativy. Lehce z průzkumu veřejného mínění v Americe, je tuším rok starý, novější, zatím tuším není k dispozici, ale podle průzkumu veřejného mínění TTIP podporuje zhruba 50% Američanů a proti je zhruba 21%. Zajímavé je, že velkým proponentem TTIPu v Americe je americký biznis, zejména jejich hospodářská komora. A jenom střípky z toho, z věcí budoucích, teď jak bude v Hanoveru velký mese, veletrh klasický, tak prezident Obama by se tam měl setkat s kancelářkou Merkel právě k dohodě TTIP. Zpátky ke geopolitickým aspektům. Možná ještě řeknu jednu věc. Jejich vyjednavač nebo zástupce takzvané USTR Michael Froman, tak si dělá roadshow po Evropě právě také k tomu, aby proponoval TTIP. Navštívil Polsko, tuším před 10 dny, plánuje cestu do Maďarska a dalších členských států EU. Jak jsem říkala, tak obecně vliv EU i Ameriky po krizi, ta nejhlubší finanční, která nás potkala, tak ve světě zaznamenal pokles a v podstatě z toho dalšího vývoje a dynamiky věci by právě TTIP mohl mít vliv na to, aby získali zpátky větší dynamiku a větší vliv jak geopoliticky, tak obchodně politicky. Chtěla jsem zmínit takové ty největší hráče, kterých se podle nás geopoliticky TTIP dotkne, nebo řeknu to jinak, kteří TTIP velmi ostře sledují. Je to zejména Rusko, Čína, Brazílie, to znamená země BRICS, a pak Turecko. Turecko z velmi specifických důvodů, protože nemá dohodu o volném obchodu s Amerikou.
Nicméně, co se týče Ruska, určitě tam podle studií panuje obava jednak z možné právě diverzifikace energetických zdrojů z Ameriky a potom také z poklesu obchodu jako takového. To je asi také hlavní obavou v Číně. V Číně existuje několik studií na TTIP, z toho jsem byla překvapena, že se o tom opravdu věnují. A tam odhadují, že by případné v případě toho negativního scénáře by došlo k a uzavření TTIP by to ovlivnilo čínský obchod asi zhruba o 5%. Co se týče Brazílie, tam naopak existují studie, které dokládají nebo vysvětlují pozitivní, jaké by měly pozitivní dopady uzavření TTIP na Brazílii. Já asi skončím tady a budu se těšit na diskuzi jen závěrem. Za nás na MZB určitě si myslíme, že TTIP by zvýšil globální roli Evropské unie a Ameriky, to znamená transatlantické vazby ve světě. A pokud by k tomu nedošlo a tyhle ty dva obří ekonomické celky by zůstaly bez obchodní dohody, dal by to také signál ostatnímu světu a to, že se mezi sebou nedokážeme dohodnout, což by nebylo moc pozitivní. Děkuji za pozornost. Dobrý den. Jsem stejně potěšen jako potěšen širokou a rozsáhlou účastí, která si myslím, že je velmi na místě a díky poslanci Foldynovi, že se do toho pustil, protože to mlčení, respektive vyhýbání se odpovědím na zásadní otázky spojené s TTIPem je symptomatický nejenom pro Českou republiku, ale i pro řadu dalších zemí, kdy se v současné době teprve probouzí jednak občanské, ale i odborné vědomí, odborná diskuze, která v České republice zásadně schází. Když jsem dneska jel do parlamentu, tak jsem viděl nasprejováno na jedné zdi volnost, rovnost, bratrství. A vrátilo mě to zpátky, kde vlastně vznikala jakási evropská kultura, evropská státnost a jestli to poselství si neseme dopředu a možná protože jsem měl v té zrychlené tramvaji, tak je jako kontratezi, kontratmuk mě napadlo, bohužel to, čeho jsme dlouhodobě už dá se říct svědky, a to je deregulace, liberalizace, privatizace. Státy, které vyrostly na myšlence volnost, rovnost, bratrství, jsou touto myšlenkou v současné době erodovány. Geopolitické souvislosti já se jim budu věnovat trošičku jinak, než se jim věnovala paní Znamenáčková na vyšší, řekněme, více abstraktní úrovni. Dále se mluvit o úrovni. Skutečností je, že daná realita, kterou žijeme, je vždycky v obrovském skřipci, respektive napětí mezi minulostí a budoucností. Minulost nezměníme a nemůžeme z ní vystoupit, ale budoucnost bychom měli mít ve svých vlastních rukou.
Jenom malá připomínka toho, jak se změnil svět, to je mapa z roku 1900, ze které víme, jak se celý ten obraz proměnil dynamicky a je to potrženo rozvojem počtu států, což objektivně přináší jisté problémy. Taky bych si dovolil připomenout geopolitické zlomy, jejich výběr je samozřejmě diskutabilní, ale geopolitické zlomy ve 20. století byli jsme svědky bezprecedentních událostí, které měly více nebo méně dramatický charakter, ale do značné míry předurčují naši současnost a do značné míry i naši budoucnost. Já bych vypíchnul dva momenty, to je zrušení bretonských dohod, které zajišťovaly jistou cudnost v ekonomické oblasti, minimálně v euroatlantickém světě, ale zároveň odstartovaly velmi silnou virtualizaci ekonomiky, nástup finančních trhů a velmi silné ataky ze strany podnikatelských kruhů na stát, kterým stát do značné míry podlehl v nejrůznějších formách, ať už je to snižování daní, ať už je to investičními podmínkami, pobídkami, toho, co jsme v běžném denním styku svědky. A druhý moment, který z toho okolností taky spadá do stejného období, to je v podstatě rozmach euroatlantické ekonomiky a začátky globalizace. To jsou dvě věci, které jsou spolu velmi úzce spojeny a které jaksi předurčují do značné míry obraz dnešního světa a ještě do značnější i budoucího. My jsme svědky, v poměrně krátké koncentrované době jsme byli svědky rozpadu socialistické soustavy, jak se to eufemisticky nazývalo, a přechodu od bipolárního k monopolárnímu světu a v současné době žijeme v etapě, ve které se rodí multipolární svět. Ta charakteristika toho současného světa, tu jsem se pokusil schrnout do několika bodů, je to explozivní nárůst produkční schopnosti ekonomiky. Platí to především pro euroatlantickou civilizaci, ale do značné míry i její soupeře, především Čínu. Jsou to zásadní změny ve struktuře i mezi aktéry ekonomiky. Vzpomněl bych jenom například vytlačování levných výrob do Číny, respektive do ostatních zemí. Vzpomněl bych tu virtualizovanou ekonomiku, která je eufemisticky nazývaná finanční trhy, a která podle mého názoru způsobuje celou řadu globálních poruch, protože na sebe navaluje moc, redistribuje důchod po celém světě, v zásadě racionálně podle svých zájmů, které jsou ovšem v krutém a příkrém rozporu se zájmy, řekněme, občanů, kteří jsou stále ještě reprezentováni státy. Je to nárůst nerovností jak v rámci euroatlantické civilizace, tak v rámci celého světa. Ty nerovnosti jsou například v koncentraci bohatství v rukou úzké skupiny lidí, kteří se notabene nezabývají produktivní ekonomikou. Je to snížení příjmové hladiny nebo stagnací příjmové hladiny zaměstnanců. Další velmi významný moment, kdy za posledních 30 let poklesl podíl mezd na HDP asi o 10%. Dalším charakteristickým rysem je oslabení soustavy mezinárodních organizací a smluv. Ilona tady mluvila o WTO, které jako eventuální nosič jakési rovnosti a komunikační prostor bylo prakticky zablokováno. Vidíme podobný posun u Organizace spojených národů v té politické rovině, která se také do značné míry marginalizovala a hlavní činnost se v současnosti soustředí do oblasti UNICEFu, FAO a tak dále. Další je urputné soupeření o budoucnost. Do toho si může docadit každý vlastně co chce, ale já to nebudu v tuto chvíli rozvíjet. Za nejpodstatnější, nebo jeden z nejpodstatnějších rysů považuji deetatizaci a proměnění zastupitelské demokracie. My jsme svědky, a v Evropě zvláště, projektu Evropské unie, který
nám způsobuje velmi těžké spaní, abych to řekl poněkud eufemisticky. Další charakteristikou je, že se vedou proxy války na proxy bojištích. Vidíme to v Ukrajině, vidíme to v Sýrii, to jsou jenom příklady z poslední doby. Ale do jisté míry se tak dalo mluvit i o válce ve Vietnamu, když jsme se vrátili kousek zpátky, o válce v Koreji a tak dále. Čili tu současnou etapu metamorfózy multipolární svět bych charakterizoval tím, že došlo ke krizi vědomí, krizi institucí a i praxi sdílení světa, hodnot a názorů. Otázkou je, kdo bude vítěz. Kdo z toho šíleného kotlíku nakonec vyplave nahoru jako vítěz, nebo zdánlivý vítěz, protože my se té polívky světa nemůžeme zbavit a podle mého názoru by mě neměly být vítězové a poražení, respektive by měly být všichni vítězové. Ty akcelerující podmínky zrychleného ekonomického vývoje, ty budou dalším elementem. My vidíme toho, že jsme svědky rozvoje robotizace, vytěsňování lidí, problémů s tím spojených, rostoucí nezaměstnanosti, stagnace sektoru služeb, která je daná nízkou koupěschopnou poptávkou. A to všechno jsou znaky poruch v rozdělování. Jsou to znaky vlastně a důsledky toho, že státy do značné míry vyklidily tu svoji pozici demokratického suveréna a jsou často nahrazovány jinými mechanismy, nestátními a velmi, řekl bych, nedemokratickými, ať už si myslíme o fungování naší demokracie cokoliv. Nemalou roli v tom, kdo bude ten budoucí vítěz, a já stále doufám, že to budeme my všichni, co žijeme na Zemi, jsou suverénní a omezení a výzvy, environmentální změny, demografický a kulturně civilizační vývoj a především odstraňování nerovností, jak na úrovni jednotlivých společností, tak i v rámci globálním, protože ty plodí napětí a umožňují vlastně nejrůznější, řekl bych, dobrodružství, když to je příliš malé slovo, příliš slavé slovo na to, co se děje. Vidím, že mi čas ubíhá. Dostanu ještě 2 minuty. 2 minuty maximálně. Tak tento slide překročím a dostanu se k tomu, proč Evropská unie se pohybuje v takových problémech. Já jsem přesvědčený, že hlavní zdroj problému je odtržení myšlenky od schopnosti ji realizovat, která je koncentrovaná v Lisabonské smlouvě, kdy ani politická vůle, ani prostředky, ani vnější prostředí vlastně neodpovídalo dokumentu takového charakteru a je možné jenom hluboce litovat, že nebyla přijata Evropská ústava a pod ní nebyly konstruovány další, řekněme, podzákonné normy, protože teďka máme vlastně na stole paskvil, který není ani ústavou, ani zákonem, ani vyhláškou a přitom obsahuje elementy všech těchto právních norem. Takže ta institucionální krize a krize základního dokumentu se projevuje vlastně ve značné neschopnosti uspokojovat ty základní elementární potřeby svých občanů. Tragickým důsledkem je vlastně chování a postoje celku Evropské unie v uprchlické krizi, kdy vlastně ty původní humanistické ideály se rozpadají pod neschopností zajistit elementární fungování prostoru, jako je například řízení běženeckého pasu. A nechápu, co je na tom za problém. A potom ty lidi by měli úplně jiné postavení, než mají teď. Samozřejmě, otázka eura, to je klasický problém ekonomický, nebudu se ani víc zajímat. Nemohu nezmínit i asertivní zahraniční politiku.
ta zahraniční politika je nedůsledná a řekl bych až dobrodružná a zbytečně agresivní. Tak dlouho jsme koketovali s Tureckem o jeho vstupu, až se nám z relativně sekulárního státu stává lokální mocnost z prvky vojenského avanturismu, abych to tak řekl. A myslím si, že do značné míry je to i vina Evropské unie, musíme si to přiznat. Role Evropské unie v ukrajinském dobrodružství snad ani nemá cenu zmiňovat. To dobrodružství skončí velmi tragicky, to už je víceméně jisté. Podstatné je, že Evropská unie nebyla schopná si vytvořit v tom Rimlandu, který obklopuje nějakou soustavu nárazníkových bezpečnostních pásů, ať už by to bylo v oblasti hospodářské spolupráce nebo politickými prostředky, čili realizací jakési zahraniční politiky. Proto si myslím, že nedostatek zdravého pragmatismu a funkcionality je jedním z významných příznaků chtěl jsem se tomu slovo vyhnout, ale krize Evropské unie, jo. A teď se dostanu k tomu té typu. A myslím si, že je na místě si položit několik otázek. Kdo cítí potřebu takové smlouvy? Jsou to občané? Jsou to jednotlivé státy a parlamenty, které jsou konstituovány demokratickou cestou? Je to Evropská komise jako zvláštní prvek v té demokratické mozaice Evropské unie? Jaké jsou její očekávané přínosy? Už tady zaznělo o mizivosti. Já se musím smát, když slyším vykládat pana Bercera, což je hlavní vyjednávač o tom, že zvýšení efektivity přinese pracovní místa. Nepamatuju se v historii, že by zvýšení efektivity přineslo zvýšení pracovních míst s výjimkou toho, kdy ze sekundárního sektoru odcházeli lidé do terciárního. Ale při nerovnostech, které vznikají, a není poptávka po službách, tak už jakéhokoliv typu, tak i schopnost toho terciárního sektoru pojímat uvolněné pracovníky je prakticky vyčerpaná. Argumenty i nedůstojné něčeho, co by mělo být odborným orgánem. Otázka je, jak se projeví v životě každého občana. Vyčíslené přínosy, které jsou mimochodem z makroekonomického hlediska směšné, 0,5% za 10 let, prostě nehrají žádnou roli, je hluboko pod hranicí statistické chyby, přesto představují ročně asi 400 euro. Je třeba se ptát, když 400 euro skončí v kapsách jednotlivých občanů, nebo budou účelně použity, což je druhá rozumná varianta, v rámci Evropské unie, například na posílení politiky koheze. Nebo na podporu podnikání v zemích Rimlandu, aby nepodléhali ekonomickým otřesům a nevyháněli ze svého území vlastní občany. Je otázkou, je Evropská unie institucionálně a ekonomicky připravená na integraci s USA, protože TTIP není obchodní smlouva. To je smlouva, která v sobě zahrnuje řadu integračních prvků. Od slaďování regulatoriky, to znamená těch již zmíněných standardů, až po vytváření společných institucí, které budou přebírat agendu vně existujících institucí, jako je například onen investiční soud, nebo jak se to bude jmenovat. Pak je velmi velká otázka, je EU v současné době, kde prochází krizi, už se tomu slovu nebudu vyhýbat, schopná dostatečně hájit své zájmy proti konsolidovaným celkům, jako je Čína, jako je USA. Bylo by dobré si odpovědět na tuto otázku, protože vidíme, že nekoherence, která tady panuje v ekonomice, v politických zájmech a konec konců i v koordinaci činnosti jednotlivých zemí, na tuto otázku dává a priori odpověď, že není připravena. A podle mého názoru, a to jsem bytostný zastánce evropské integrace, si myslím, že by se měla věnovat Evropská unie vyřešení vnitřních problémů.
A další geopolitická otázka, jestli je správná cesta smluvních bloků, tak které představuje smlouvy Transpacifické partnerství, CETA, TTIP, TISA a tato dalších smluv, je lepší nahrazovat demokratické mechanismy, které by vedly společnost, doufejme, kupředu, jakýmsi rigidním, strnulým mechanismem smluvní báze. Omlouvám se, že jsem to přetáhl. Děkuji za pozornost. Tak já taky děkuji a máme 10 minut na diskuzi, takže prosím, první dotazy. Já budu brát, vy jste první, já jsem mluvil, budu brát lidi, kteří na to stalo ještě. Takže tam Jiří Půd a tam byl ještě vedle, máme ještě vedle. Prosím. Dobrý den, já se jmenuji Ladislav Nováka. Jsem tady za zastupujícím průmyslu, konkrétně průmyslu chemického. Z toho také vyplývá, že můj názor bude zřejmě rozdílný názoru mnoha přítomných. Já jsem jednoznačně pro TTIP. Chtěl bych především poděkovat organizátorům, protože tohle je přesně ta debata, ke které musí dojít, která je třeba, protože TTIP je velmi komplexní a rozsáhlá agenda, jak konečně kolegové z ministerstva zahraničních věcí a průmyslu a obchodu určitě potvrdí, už vlastně částečně potvrdí. Já bych se chtěl vrátit k té úplně první, k tomu prvnímu bloku, kde se TTIP popisoval, a k tomu bych měl jednu jedinou poznámku a říkám TTIP už, aby tady byl. K té geopolitické souvislosti mám naprosto stejný názor, energetická kapitola je naprosto zásadní pro Evropskou unii. Vytváří diverzifikaci zdrojů, přestává nechávat Evropu závislou na zdrojích z velmi volatilních oblastí, jako je Rusko a Střední východ. Navíc umožní dosáhnout na zdroje, které jsou velmi zásadní pro rozvoj průmyslu. Mám tím na mysli hlavně zdroje břidličného plynu. Otázkou je, kdo ten TTIP se potřebuje. Podle mého názoru je to Evropa, zaznělo tady, že krize je naprosto souhlasím. Z té krize se musí dostat a TTIP je pro Evropu jedinečnou, ne ale poslední šancí se z té krize vybavit. Já velmi ocenil vystoupení Jana Michala, který velmi odvážně přišel se stanoviskem, já ne se všemi názory nebo postoji Evropské unie. Souhlasím se jejím velkým kritikem, ale v tomto případě si myslím, že je to záležitost, kde Evropská unie konala velmi efektivně. Děkuji. Děkuju. Prosím, Jiří Gut. A pak tam. Děkuji, Jiří Gut. Chtěl bych se zeptat paní Znamenáčkové, které bariéry v současné době brání větší diverzifikace energetických zdrojů, že k jejich odstranění potřebujeme TTIP? Martin Veselý, já mám několik dotazů na pana Štejda, nebo spíš poznámek. První je to, co jste říkal naposledy, zvýšení efektivity, zvýší zaměstnanost. Ano, Evropská unie argumentuje tím, že zvýšení globální oteplení zvýší sucho, za to by vás na zkoušce z geologie vyhodili. Zvýšení ceny zvyšuje poptávku, to je podobný protimluv, který se používá běžně. Potom vy jste kladl rovnítko mezi stát a demokracii, my co nejsme politologové, tak jsme se učili ještě definicilní na stát, když to organizované násilí, tak tam nevidím příliš mnoho demokracie v státě. Potom jste zmiňoval klidný spánek a kdo bude vítěz. Na YouTube je taková nějaká vzpomínka na pohraniční stráž, kde tam stojí u těch drátů Československa a říká, že je tam proto, aby zajistil občanům klidný spánek a klid na práci. Tak jestli třeba jako nechceme jít zpátky tímto směrem. Jinak mě dává logiku právě to, že ty zdroje potřebujeme diverzifikovat, takže
právě to, co udělala Amerika, to znamená, že šla směrem těch přibličných zdrojů, tak díky tomu dneska máme ceny ropy na poměrně rozumných číslech, tak jestli náhodou jako zatím to celým stojí Rusko. Děkuji. Taky děkuji a poprosím naše klíčové řečníky, pokud paní Zamáčková. Tak já děkuji, doufám, že si pamatuju jméno pan Gut správně za otázku k energetice. Já si myslím, že na ní odpověděl tady kolega zastupující chemický průmysl. V podstatě, proč chceme, aby byl TTIP a aby byl spojován s energetickou kapitolou EU, klade dlouhodobě důraz hlavně na nediskriminační přístup na energetických trzích, odstranění exportních bariér a v podstatě hledání jiných možností a diversifikaci zdrojů. V tomhle tom si opravdu myslíme, že by TTIP mohl pomoci. Já jsem tuším neřekla v tom svém expoze, že TTIP vyřeší potenciální energetická nebezpečí a krizi, ale může přispět k diversifikaci. A jak? Já jsem se ptal, které konkrétní bariéry odstraňuje. Tak, vzhledem k tomu, že jsme ve fázi diskuzí o tom, jak ta energetická kapitola bude vypadat, tak to exaktně nejde odpovědět. Nicméně, prostě odstranění celních bariér, odstranění regulatorních překážek se myslím, že obecně platí. Jiří Štek. Kdybych si trošku zapušoval, vývoz energetických zdrojů z USA je velmi regulován a velmi omezen. Jo, čili pokud by se dosáhlo v dohodě té typu, tak se předpokládá, že by tohleto omezení odpadlo a pak by byl ten argument do značné míry racionální, je-li racionální dovážet naftu jako takovou a nebylo by lepší hledat jiné zdroje. Na pana Veselého, já si myslím, že stát je organizovaný násilí, pokud je to totalitní stát. A potom ta definice platí. Samozřejmě každý stát má větší nebo míru, menší míru trendu k centralizaci moci. Ale my musíme hledat jako občané tu rovnováhu mezi tím, protože nejsme schopni při tom velkém rozsahu sdílení životního prostoru, životního prostředí a konec konců všeho jsme na sobě všichni závislí, tak musíme hledat optimální míru toho vyvážení. Já se obávám, že teďka je vychýlená ve prospěch nebo řeknu to opačně, v neprospěch státu jako jakéhosi demokratického suveréna, jak jsem si troufnul ho nazvat, a vlastně to nebyla troufalost. Tak to má být, tak bychom chtěli, aby to bylo. Demokratického suveréna, které nepodléhá tlakům, které nejsou v zájmu jeho občanů, a to samozřejmě platí i o struktury vyššího řádu, proto jsem se tak rozhorčoval nad tím, že EU, jim jsem zavělým příznivcem, tak kulhá do své budoucnosti a možná, že je krok od propasti. Tam zaznělo, že firma dává práci. Já prosím vás, tohle je takový klišé, protože zrovna tak se dá říct, že zaměstnanci dávají práci firmě. Jo? A myslím si, že to je prostě odehrávat to na takovýchto polích, není správné. Stejně tak, jako firma potřebuje zaměstnance, tak zaměstnanci potřebují firmu a když budou do hodně daleké budoucnosti, tak uvědomělí zaměstnanci i s tímto faktorem, že umí pracovat. Vzpomeňme si na Henryho Forda, kterému, když se zastavil odbyt vozů, tak zvýšil mzdu ve svých fabrikách a tím
je znova rozjel odbyt svých, svých vozů a točil kola ekonomiky. Jak se to dá vyvinulo, do toho bych teďka nerad zabíhal, ale je to klasický příklad, příklad toho, že to jsou vlastně rovnovážné, respektive dvě strany stejné mince. Pokud mezi nimi nebude rovnováha, tak se dostáváme do problémů. Jo, a pokud bohatství, které se tvoří ve spolupráci firem a zaměstnanců, se přerozděluje dokonce mimo ty firmy například produktivního kapitálu, jo? Automobilky, potravinářské firmy, ať si o nich myslíme opět cokoliv, ale spousta těch peněz odchází někam jinam, do těch takzvaných finančních trhů, které já považuji za největší nebezpečí ohrožení demokracie a jednu z největších příčin poruch současného světa, protože to sebou nese moc, peníze, zájmy a demokracie odchází na peč spát máli štěstí. A ještě bych si dovolil krátkou poznámku na téma nízkých cen Fidlic, Fidlicového plynu. V Americe se v současné době projednává otázka subvencí pro těžaře Fidlicového plynu. Nevím, jak to bude s volnou soutěží a tak dál a tak dál. To je jenom poznámka na okraj, děkuji za pozornost. Takže dvě otázky. Tam je jedna, další, tam vzádu, která se hlásila. Děkuji. Novotný základ nám dneska ráno za radostí Česká televize vysílala, že se budou výrazně navyšovat výdaje na armádu Spojených států umístěno v Evropě. Je to jeden z těch aspektů globalizace. A druhá otázka, čí zájmy vlastně ministerstvo zahraniční zastupuje, vynechávám to Česká republika. Takže tam zajímám ještě jednu otázku. Karol, počka. Mě by zajímalo, čeho jsou ty přínosy té liberalizace pro Českou republiku, je to ten ohliv těch několika set miliard korun ročně z této republiky, můžu já pomoci podívat, to je pro mě jako úžasný přínos pro tuto republiku, čili jestli by to ekonomové nějak mohli mi kvantifikovat a vyvést mě v tom nebo. Další, jestliže, a já jsem pro to diversifikovat energetické zdroje, a proč teda taky nediversifikujeme svůj zahraniční obchod? To je jen z toho vlastně koncentrace. Diversifikace má samozřejmě svůj bezpečnostní rovinu, tak bychom se měli tady v tom asi konat taky. A spíš teda rozvíjet ty směry někam jinam, než teda na ten a tom. Takže já děkuji, prosím. Ještě. Jo. Nejvíce se tady hovoří o důsledcích, ale vůbec se nehovoří o příčinách. Paní kolegyně Zamenáčková hovořila o bezpečnostních rizicích, jaký jsou Ukrajina, Blízký východ. Tam všude ale tyto rizika vznikla zvané míry kvůli zahraniční politice Evropské unie. A vůbec se nám hovoří o tom, jak se teda změní zahraniční politika Evropské unie a ty další ohniska a konflikty nevznikaly. Jenom se nahání ten konec těch důsledků. Ještě se vrátím k tomu prvnímu bloku. Zda bychom se neměli skutečně zamyslet nad tím, že všechny politické strany parlamentní v tomto státě spáchají vnitrostranickou diskuzi o TTIP a případně vnitrostranické referendum. Aby měli mandát jejich politici a zástupci pro rozhodování o TTIP. Na základě čeho může rozhodovat premiér? Europoslanci, když vlastně nevědí, co chtějí jejich členové. To mělo základní otázku, základní úlohu. V každé straně vnitrostranické referendum o TTIP. Ať mají mandát. Děkuji. Taky děkuji a poprosím řečníky o odpovědi na otázky, v případě o závěrečné slovo. Čím slušnější, tím lepší, protože jsme času letí si, ale samozřejmě nechci vás omlouvat. Tak já začnu tím jednodušším a to posledními otázkami.
tím, že EU směřuje svůj obchodní pohled jako jenom na transatlantickou vazbu. Zmiňoval tady již kolega Michal z Evropské komise. Podívejte se, již uzavřené obchodní dohody, například Korea, rozjednaných několik směr Asie, včetně kde mluví se o investiční dohodě s Čínou, jak byla zmiňovaná, nedávno uzavřená CETA dohoda s Kanadou a můžu pokračovat. Jo, je to vždycky tvrzení proti tvrzení, které je potřeba vyjasnit. Další věc, bezpečnostní rizika. Já si teda dovolím opět nesouhlasit s tím, že konflikty jak na Ukrajině, tak na Blízkém východě vznikly kvůli Evropské unii. To myslím si, že je velmi velká zkratka. Pokud na tom má EU nějaký díl, tak pravděpodobně určitě má, tak částečný, a z mého pohledu je to otázka globální zapojení Spojených států a podobně. My v podstatě říkáme, že tyhle ty ohniska by se měly řešit na mezinárodní úrovni a mezinárodním společenstvím. Co se týče politiky EU zahraniční, já jsem si to chtěla nechat do závěrečného expoze, takže to tímto smrsknu zároveň do odpovědi. Chtěla jsem reagovat právě na kolegu Štega, kterému moc děkuju za prezentaci, protože s mnoha věcmi souhlasím. Je pravda, že zahraniční politika Evropské unie potřebuje jistou konsolidaci. Aktuálně se pracuje Madame Mogherini v ESVě, pracuje na tzv. Evropské globální strategii, kde by měly být vydefinované priority. Já můžu říct, že za Českou republiku jsme přispěli svým pohledem a to dokonce nejenom za ČR, ale za P4 jako celek. A určitě, co tam dáváme jako důraz, je právě diversifikace pozornosti. Tím, že jsme jako EU poměrně dlouho ignorovali stav věcí na Blízkém východě, konflikt se rozhořel a je potřeba politiku zahraniční EU tomu přizpůsobit. Tím bych se dostala plynule na jednu věc, kterou jsem chtěla komentovat také u kolegy Štega, a to je Turecko. Absolutně souhlasím s tím, že Turecko přerostlo, jak se říká, přerostlo přes hranu Evropské unie. A momentálně v podstatě v migrační krizi, ale nejenom v té, se ukazuje jako partner, se kterým musíme jednat, který je důležitý, ale zároveň od kterého musíme přísně vyžadovat určité kondicionality a podmínky případné další pomoci. Takže souhlasím s tím, že Turecko začalo být ve svém regionu poměrně citlivým a ale významným hráčem. Ještě tam jsem se chtěla zastavit ohledně zmínky TTIP versus politické strany. Pokud mě paměť neklame, tak v programovém prohlášení vlády je TTIP uveden jako jedna z priorit.
se teda obloukem vracím na zvýšení obranného rozpočtu USA. Tam se opravdu necítím, vzhledem k tomu, že jsem diplomat český, komentovat rozhodnutí americké strany. Díky. Děkuju. Já to zkusím s britským tempem. Jak vypadá obchod? Mluvili se o té typu jako o obchodní smlouvě, tak je třeba říct, že Česká republika vyváží do USA v těch těžkých podmínkách, které je potřeba zásadně zlepšit, zboží asi za 80 miliard korun, a obchod z USA končí aktivní bilanci České republiky ve výši 40 miliard korun plus minus. Řádově, já teďka nechci se zahodovat o čísle. Velmi podobné je to v Evropské unii. Evropská unie jako celek je vysoce aktivní na úrovni 150 miliard dolarů v obchodě s USA. Logicky se naskýtá otázka, je to zájem vyvážet do USA více? A druhá otázka, která je mnohem podstatnější, pokud jsme v těchto těžkých podmínkách schopni dosahovat aktivní obchodní bilance, jaký má smysl a je v našem zájmu otvírat náš trh cizím výrobkům? Já tohle to prostě nemůžu vzít, tuto tu základní otázku. Nemůžeme vypočítávat složité zůstavy rovněž, pokud jedna a jedna považujeme za tři. Jo, to prostě takhle jde. Což je problém celé Evropské unie, jak si ztratil zdravý rozum. Mojí milované, a já jsem ke všemu ještě na půl Němec a na půl Polák, takže jsem geneticky předlučený. Ilustrací těch problémů, které má Evropská unie, především, pokud vezmeme v úvahu složitost veškerých procesů, které na zahraničně politické scéně probíhají a do které vidí jenom málo lidí a ještě méně lidí ovládá, tak samozřejmě například na Ukrajině se stala věc, kterou do dneška nemůžu pochopit a svým způsobem mě bolí, abych tak řekl, jestli si pamatujete, do Kyjeva v únoru 2014 odjela trojice ministrů zahraničních věcí, kteří zastupovali zájmy Evropské unie, která byla složena, ve které byl pan Fabius, pan Steinmeier a pan Sikorsky. Vůbec jsem nepochopil, proč tam je, a už jsem vůbec nepochopil, proč tam nebyla paní Ashtonová, která je ministryní zahraničních věcí a v té době byla statutární zástupce předsedy Evropské komise. To je tam jako ilustraci toho, je to věc, kterou prostě nemůžu pochopit jako venkovní pozorovatel. Proxy války nespůsobila EU, to je pravda, ale nechala se do ní zaplést a jak si nevyrovnala, mě si zúčastnila tu v Sýrii, tu v Libii, tu v Iráku a tak dále a tak dále. Jo, a otázka na to a TTIP. V Evropské unii nyní probíhají vášnivé diskuze na základě materiálu, který vytvořil Institut pro strategická studia pod vedením bývalého generálního tajemníka NATO, pana Solany, který upozorňuje a navrhuje členským státům, aby v rámci NATO struktur vytvořili kompaktní podstrukturu Evropské unie. Je to přechodová, předělová věc, velmi podporovaná především německým parlamentem a prakticky všemi politickými silami, kromě Die Linke. A potom se mi zdá, že to přirovnání k tomu TTIPu, a TTIP je svým způsobem ekonomické na to, tahle ta informace by mohla také přinést nový impuls přemýšlení o TTIPu. Děkuji. V téhle diskuzi jsme se dostali v podstatě otázek o občanské zastupitelské demokracii. Je vidět, že jsme to dokážeme dosáhnout opravdu širokých pozic. Nicméně doufám, že v tom závěrečném bloku se budeme více soustředit právě na ty ekonomické aspekty té TTIP, vznikl konců název tohoto bloku. Já bych poprosil opět 10-minutovou přestávku. To znamená za 5:12, a skutečně za 5:12 bychom se tu sešli.
bude pokračovat závěr. Budeme začínat. Za 5.12 jsme se měli sejít v diskuzi o Metiku, máme trochu zpoždění, ale myslím si, že to ještě normě. Takže v této části bychom se měli bavit o ekonomických aspektech TTIPu a pak mít také prostor k nějaké závěrečné diskuzi. V tomto bloku vystoupí opět dva řečníci. Prvním je inženýr Vladimír Bertl, který je náměstkem ministra průmyslu a obchodu. V 90. letech se věnoval podnikání a v letech 2004 a 2006 působil na ministerstvu průmyslu a obchodu jako poradce náměstka ministra. Byl součástí týmu pro umístění řídícího střediska programu Galileo v Praze a od roku 2010 se ve firmě BCM Control věnoval marketingu, zavedení systému jakosti a dalším komerčním projektům a souběžně s ním vykonával na MPO funkci zmocněnce ministra pro mezinárodní obchod. A jak jsem říkal, 15.3.2014 je náměstkem ministra průmyslu a obchodu a řídí sekce Evropské unie a zahraničního obchodu, takže TTIP patří právě do jeho gesce. Prosím, pověřte. Dobré poledne, dámy a pánové, děkuji za představení, děkuji za pozvání a děkuji za organizaci tohoto semináře. Pochopil jsem, že v těch částech, které proběhly, jsme se věnovali rizikům i možnostem a šancím, co TTIP má, možná s větším důrazem na ta rizika. Já bych si už dovolil jenom takovou rychlou anketu. Můžou zvednout ruce ti, kteří si myslí, že by Evropská unie měla se Spojenými státy uzavřít transatlantické partnerství? Děkuju. Můžu se zeptat, kdo si myslí, že by při těch informacích, které v tuto chvíli máme k dispozici, že by Evropská unie neměla uzavřít se Spojenými státy transatlantické partnerství? Děkuju. Poslední otázku s těma těchto informací. Poslední otázku, kdo si myslí, že by Evropská unie ani neměla vyjednávat se Spojenými státy o transatlantickém partnerství? Dobře, děkuju. Možná, že mi to zredukuje prezentaci o pár slajdů. V každém případě já bych chtěl v těch několika minutách, které mám k dispozici, se zaměřit na to, proč vlastně vůbec vyjednáváme tento typ dohod, proč se v tuto dobu zaměřujeme na Spojené státy, proč teď a proč Spojené státy, co by to teoreticky mohlo přinést České republice a Evropské unii a také o vztazích obchodních a investičních vztazích České republiky a Spojených států. Evropská unie, to tady už také zaznělo a my jsme se shodli s panem kolegou Ungermanem, že těch věcí zaznělo tady hodně, takže možná nám to ty prezentace zredukuje. Evropská unie se nezaměřuje, a to tady také dával jeden z těch dotazů na tu diverzifikaci. Evropská unie se nezaměřuje na jeden blok, nezaměřuje se v tuto chvíli jenom na Spojené státy. To, co vidíte na té mapě, v tuto chvíli má ty preferenční obchodní dohody uzavřeny asi ze 60 zeměmi světa. To, co vidíte, to jsou ty červené uzavřené, ta, myslím, že taková tmavě modrá, to jsou tam, kde probíhá vyjednávání nebo se čeká na ratifikaci. Ty oranžové, to jsou ty, o kterých se uvažuje, že by se uzavíraly dohody preferenční a ta Čína tam je lehce šrafovaná, tam se uvažuje, tam se probíhají jednání o investiční dohodě. Takže, jak vidíte, necílíme pouze na americký trh, ale snažíme se českým firmám otevřít celý svět. Co se týče ekonomických aspektů, proč vlastně vůbec chceme usilovat o volný obchod? Proč vlastně se zaměřujeme na tento typ dohod? Čísla jednoznačně říkají, že volný obchod se České republice vždycky vyplatil. My jsme průmyslová země, podíl průmyslu na našem HDP je nad průměrem Evropské unie a logicky jsme proexportně orientovaná země, která tu průmyslovou výrobu také cílí vyvést. A nejde už dneska jenom o průmyslovou výrobu.
vývozu odpovídá 80% hrubého národního produktu a obchod je tedy pro nás životně důležitý. Kromě toho, že tvoří pracovní místa, a to ta lépe placená pracovní místa, protože podle analýzy a statistik OECD firmy, které se zaměřují na vývoz, platí lépe než podniky, které jsou orientované pouze na domácí trh. Dnes každé šesté místo v České republice souvisí nebo vzniklo díky vývozu mimo Evropskou unii. Znamená to zhruba 620 tisíc pracovních míst. V samotné Evropské unii je 30 milionů míst, které jsou spojené s exportem. Po 10 milionů více než před 20 lety je ten trend. Efekt dohod o volném obchodu je ideální ilustrovat na konkrétních případech. V případě Chile a Mexika se náš obchod od vstupu do Evropské unie více než desetinásobnil. V Mexiku, s Mexikem jsme měli v roce 2003 necelých 52 milionů dolarů, v roce 2014 640 milionů dolarů vývoz. Co se týče Chile, necelých 5 milionů dolarů v roce 2003, v roce 2015 80 milionů dolarů. Po uzavření srovnatelné dohody s Jižní Koreou náš vývoz stouplo 65% a podobné to je i z Peru a Kolumbií. Vidíte také na tom slajdu, že náš obchod nebo export do Spojených států roste dvojnásobným tempem, skoro 27%, než je celkový růst našich exportů, který je 13%. A tady se zastavím od toho, máme-li takhle dobrou kondici, a zaznělo tady myslím od kolegy Štega, proč bychom tedy měli ty podmínky ještě zlepšovat. Ale já myslím, že ta odpověď je jednoduchá. Pokud máme šanci, pokud existuje prostor pro to, abychom už v době, kdy za těch stížených podmínek máme šikovné firmy, které se třeba uplatňují na tom americkém trhu, pokud máme šanci ty podmínky ještě zlepšit, dá se předpokládat, že ty šikovné firmy ty svoje vývozy zmnohonásobí a kromě toho se dostanou vlastně k příležitosti firmy, které v tuto chvíli ty podmínky, které jsou stávající, také nemají. Znovu se vracím k té poznámce o té diverzifikaci. Je to vlastně strategie a snahu všech vlád diverzifikovat export, zvyšovat jeho přidanou hodnotu a také snižovat administrativní zátěž. A domníváme se, že především malé a střední podniky ty by se měly zapojit do globálně hodnotových řetězců a posilovat svoji přítomnost na třetích trzích. A společná obchodní politika Evropské unie je v tom nástrojem, který v žádném případě nemůžeme opomenout. Teď bych se zaměřil na to, proč k vyjednávání dochází teď. Myslím, že v obou blocích, z toho prvního jsem slyšel tedy jenom část, zazněla zmínka o Světové obchodní organizaci. Skutečně tím důležitým impulzem, proč dochází k vyjednávání o transatlantické partnerství, je ten slabý pokrok ve vyjednávání o liberalizaci obchodu v rámci Světové obchodní organizace. Tento slabý pokrok spustil celou řadu regionálních dohod vyjednávání, a to těžiště je v asijské i pacifické oblasti, nedávno právě dokončené zmiňované transpacifické partnerství. Ty regionální dohody o volném obchodu nevyjednávají jenom Spojené státy a Evropská unie, ale také Čína nebo Indie a řada dalších hráčů. A tady se dostáváme vlastně i k riziku. Kdybychom se do toho vyjednávání dohod mezi bloky, hovoříme stále o tom v rámci pravidel Světové obchodní organizace, kdybychom se do něj nezapojili, zůstaneme v izolaci. Zůstaneme se do situace, kdy budou mít třeba asijští vývozci daleko lepší podmínky pro vývoz svého zboží a služeb do Spojených států a tím pádem ta konkurenceschopnost českých firem nebo evropských firem klesne a ta pozice, která v tuto chvíli není špatná, by se zhoršila. Proč tedy se Spojenými státy? Evropská unie a Spojené státy dohromady tvoří třetinu světového obchodu, polovinu světového HDP. Je tedy logické, že pokud ten TTIP, to transatlantické partnerství, bude dostatečně ambiciózní a kvalitní, tak tu pozici v mezinárodním obchodě posílí. Je také nutné se to podívat tak, že pokud bychom zůstali stranou, tak řada světových hráčů má o transparentním nebo férovém způsobu, o
férových pravidlech jiné představy. A mohlo by se stát, že budeme nakonec ten výklad těch jejich pravidel nuceni respektovat a bude to pro nás nevýhodné. Proč si myslíme, že jsou Spojené státy důležitý partner pro Českou republiku? Jsou pro nás významnější, než by se mohlo stát, nebo by se mohlo zdát jenom z pouhého statistického údaje, že do USA směřuje 2,5% našeho vývozu. I tak ale je to destinace, mimoevropská destinace, první mimoevropská destinace víc než do Číny, kam vyvážíme polovinu našich Spojených států. Když se na to podíváme s ohledem na přidanou hodnotu, trade in value metodikou, jsou USA na druhé, třetí pozici za Německem s podílem 5,5%. Ta skutečnost je zásadní, přidaná hodnota našeho vývozu do Spojených států roste. Zjednodušeně řečeno, objem není největší, ale prodáváme za víc peněz. Je tedy ten obchod nejziskovější. Je to zase důležité pro malé a střední firmy, které se soustředí spíš na ten profit, než na objem hmoty, kterou můžeme dodávat. Co se týče obchodu se službami, česká ekonomika se pak jeví ještě sofistikovaněji než v takovém pohledu. Právě tam výzkum a vývoj a odborné služby v oblasti řízení. Tady se Česká republika v tomto obchodním vztahu zdá být úspěšná více než v jiných vztazích, než tam, kde se jí to jde příliš nedaří. Služby, které generují vysoké zisky, jsou dneska už vlastně třetinou našeho exportu do Spojených států. Co tady zatím, myslím, zaznělo, pokud jsem to nepřeslechl, že tedy Spojené státy jsou také z pohledu České republiky významným investorem. Celková výše investic od samostatného vzniku samostatné České republiky do roku 2014 bylo 6 miliard dolarů a vzniklo díky tomu přes 100 000 pracovních míst. Spojené státy jsou tak pátým největším investorem, ale největším mimoevropským investorem s podílem 6%. Důležité zase je zmínit, a jsme opět u té přidané hodnoty, přidaná hodnota těch největších amerických investic zase cílí do výzkumu a vývoje. Nedávno, je to několik týdnů, kdy byla oznámena investice do vzniku Evropského centra excelence turbovrtulových motorů od General Electric. Pro některé naše nejprogresivnější sektory, jako je právě letectví, IT, biotechnologie, jsou USA už dneska klíčovým partnerem, a to nejenom v pozici investora, ale i zákazníka a také jako zdroj know-how. Co se týče odhadovaných dopadů, co chceme TTIPem dosáhnout? Kdybych to chtěl říct jednou větou, chceme, aby transatlantické partnerství zajistilo preferenční přístup našim firmám na trh Spojených států. Co to znamená? Zjednodušeně řečeno, levnější a jednodušší obchod s největším obchodním partnerem Evropské unie a významným partnerem České republiky. Pokud se TTIP dobře vyjedná, pokud se to podaří, pak ekonomicky prospěje Evropské unii, členským státům i Spojeným státům. Tady bych se vrátil k tomu, o čem hovořil pan kolega Špek, když hovořil o tom, že vítězové by měli být oba. Na včerejší radě pro obchod v Amsterdamu britský ministr obchodu korigoval svého francouzského kolegu, který hovořil o tom, že by TTIP měl být ambiciózní a vyvážený a říkal, já nechci, aby byl vyvážený, mně by se líbilo, kdyby byl víc ve prospěch Evropské unie, ale rozumím tomu, že stejný motiv mají i Spojené státy. My se musíme někde potkat a ta dohoda musí být vyvážená proto, abychom byli oba vítězi. Pokud je některá dohoda extrémně vychýlená a asymetrická na jednu stranu, tak zpravidla nemá dlouhého trvání, je to logické. Existuje řada modelů, řada statistik. Tady bych si dovolil parafrázovat britského státníka 19. století Benjamina Disraeliho, který říká, že jsou tři druhy lží, lež, hnusná lež a statistika. Je pravda, že touto formou můžeme přistoupit k statistikám v jakékoliv oblasti. Dokud nebude ta dohoda v pevných konturách, všechny modely jsou přibližné
všechny statistiky jsou přibližné, všechny statistiky jsou odhadem. A my se můžeme jenom spoléhat na to, že máme v ruce všechny demokratické pojistky k tomu, aby ten konečný text, který bude k posouzení, abychom ho buď přijali nebo odmítli. A tady bych se chtěl zase vrátit, myslím, že to byla ta debata ještě v prvním bloku, kdy se kolega tuším od Pirátů ptal, bude-li ta dohoda ve výlučné pravomoci Evropské komise, Evropské unie, anebo smíšená. Naším záměrem, naším tlakem a většiny členských států je, aby ta dohoda byla smíšená, to znamená, aby byla dána k dispozici a posouzení národním parlamentům. Tady se tedy zastavím u toho, že ty pojistky vidíme demokratické tři. Kolegyně se zmiňovala o tom, že vyjednávání TTIPu je prioritou koaličního programu vlády, to znamená demokraticky zvolených představitelů České republiky. Hlídají naši europoslanci, kteří byli také demokraticky zvolení, předpokládám, a dostřílíme-li toho, a já jsem o tom přesvědčen, že ta dohoda bude smíšená, tak bude ještě k dispozici našim národním parlamentům. Jeden z výzkumů, který proběhl v Centru pro výzkum hospodářské politiky, říká, že podle nárůst exportů nejvýznamnější bude u výrobku z železa oceli o 12%, u zpracovaných potravin o 9%, u chemikálií o 9%, u dopravních prostředků o 6% a u automobilového průmyslu dokonce o 41%. Co se týče národních priorit, očekáváme nárůst zejména u strojírenství, dopravní infrastruktury, zdravotnické techniky a automobilového průmyslu. Když dáme stranou modely, o kterých tedy se říká, že žádný model není správný, ale některé se hodí, podívejme se na praktické příklady. Vyjednávání probíhá ve třech pilířích a dohoda by měla mít celkem okolo 30 kapitol. Velice stručně si řekneme ty hlavní přínosy dle jednotlivých pilířů. V oblasti přístupu na trh se jedná zejména o překážky cla, které, jak tady zaznělo, už jsou dnes v průměru relativně nízká, okolo 4%, ale stále existují tzv. Tarifní špičky okolo 20%, na americké straně, které zasahují některá citlivá naše a pro nás důležitá odvětví jako sklo, strojírenství nebo automobilový průmysl. Co se týče služeb, tam poskytovatelé čelí celé řadě překážek v oblasti přístupu do některých sektorů, jako je telekomunikace nebo doprava. Jsou tam problémy s mobilitou pracovníků nebo s uznávání klasifikací nebo kvalifikací a vydávání licencí. Zcela asymetrický je potom náš neprospěch přístup na trh veřejných zakázek. Za současných podmínek restriktivní opatření, které jsou na té americké straně, zvedají náklady našim firmám až o třetinu. Nutí je pořizovat americké subdodávky, řady tendrů se naše firmy nemohou ani zúčastnit. Přes tato omezení některé české firmy uspěly, zejména v oblastech veřejné dopravy, v tramvajích a v trolejbusech. Nicméně, když se na to podíváme z toho velkého obrázku, tak my potřebujeme, aby ten TTIP šel nad rámec pouhého snížení cel, to znamená toho nejjednoduššího té oblasti v rámci obchodní dohody, ale zaměřil se také na ty netarifní administrativní překážky, které našim firmám velice komplikují život. Tím se dostávám k regulatornímu pilíři, tomu prostřednímu. Regulatorika je velmi skloňované slovo, o co vlastně tedy jde. V zásadě jde o to, aby ty regulační autority na obou stranách Atlantiku spolu hovořily, aby spolu komunikovali víc, aby si sdělovali svoje záměry a tam, kde je možné, aby se zbližovali, ale neznamená to nic jiného, nic méně. Chceme, aby se informovali o legislativních návrzích, o tom, na čem se chystají pracovat, aby se pokusili nalézat stejný přístup k tomu, proto pokud máme stejný záměr. Často v praxi pracujeme na podobných věcech, řešíme stejné problémy a výzvy a často ani v tuto chvíli ani nevíme, že ta druhá strana paralelně pracuje na stejných problémech. Když
se podíváme na některé oblasti, jako třeba v sektoru letectví, tam se v minulosti podařilo nastavit tu spolupráci naprosto příkladným způsobem, kde máme stejné standardy. Naše a americké letecké úřady spolu úzce spolupracují, jsou v úzké koordinaci, naše požadavky na ta letadla jsou stejně bezpečná, obě strany vědí, na čem pracují, vyměňují si na denní bázi informace o trendech a vývoji a také si sdělují výsledky vědeckých výzkumů. Konkrétní příklad Airbus tak může v Evropě i v Americe nabízet prakticky identické letadlo, což výrobu zlevňuje. Není tomu tak u automobilového průmyslu, kdy pokud máme dva stejné typy vozu, je tam řada prvků, které jsou vyžadovány těmi národními autoritami, které jsou rozdílné. Komplikuje to výrobu, prodražuje to našim evropským výrobcům a přitom vlastně mají stejný účel, bezpečnostní prvky, které jenom ke kterým přicházejí jinak. Takže další oblasti, které jsou například bezpečnost léčiv nebo zdravotnické techniky a teda zejména automobilového průmyslu, co se týče aktivní a pasivní bezpečnosti. Konečně poslední oblast TTIPu a tomu věnuji tento slide, tam do oblastí pravidel obchodu, tam čekáme zejména výrazné zjednodušení celních procesů, pokud možno digitalizace a hlavně odstranění duplikujících se procesů, odstranění existujících omezení na vývoz energetických surovin, plynu a stvrzení liberalizace v oblasti vývozu surové ropy, o tom byla řeč v minulém bloku, a zejména nastavení moderních pravidel na ochranu investic v souladu s aktuální evropskou debatou. Tady ta oblast je, v této oblasti existuje řada nepřesných informací, které mají tuhý život. Já se domnívám, že to sjednání investiční kapitoly se Spojenými státy, včetně toho mechanismu pro řešení sporů mezi investory a státy, podle té nové moderní kapitoly, jak ji navrhla Evropská komise po veřejné konzultaci, tady je důraz na to, kdy si dala Evropská komise skutečně záležet na tom, aby promítla od odborné i laické veřejnosti řadu poznatků a poučila se také z toho, kdy v minulosti byly možná některé tyto žaloby spekulativní a snažila se formovat tu novou kapitolu investiční tak, aby se všem těmto negativním jevům vyhnula. Evropská komise přichází s návrhy na zlepšení, především co se týče transparentnosti, práva státu na regulaci, na danou regulaci ve veřejném zájmu, odvolacího mechanismu a důvěryhodnosti arbitrů. Já tedy půjdu do finále. Co TTIP nezmění? Máte tady na tom slajdu. Já myslím, že TTIP v žádném případě nemá v úmyslu vést k jednotnému trhu. TTIPem se nestane 51. státem Spojených států. My rozumíme tomu, že s transatlantickým partnerstvím vzniká velká řada obav. My se snažíme vždycky zkoumat jejich opodstatnění a jsme velmi otevření k tomu. Vy, kteří jste členi expertního týmu, kteří pravidelně chodíte k nám na Ministerstvo průmyslu a obchodu a kteří dostáváte od nás informace před a po jednotlivých vyjednávacích kolech, víte, že informace, které nám zprostředkováváte jako vaše obavy, že se jimi vážně zabýváme. My po vás chceme to, abyste stejnou otevřenost mysli, jak si aplikovali na to, že pokud všechny tyto obavy, které třeba reprezentuje tento slide, pokud se skutečně nám podaří vás přesvědčit, že nejsou částí toho vyjednávání TTIP je nebude měnit, tak kladu si otázku, máme důvody nepodpořit proces vyjednávání, neříkám uzavřít TTIP, ale proces vyjednávání. Myslím si, že na té misce váh, co všechno TTIP může přinést, je toho dost na to, abychom možná, tak jak se kdysi vyjádřil premiér Sobotka, nepodepsali bianko šek, ale abychom tím procesem vyjednávání prošli a pak mohli na konci udělat účet. A já to tady uzavřu, měl jsem toho trošku víc, ale předpokládám, že možná bude nějaká šance ještě
během dotazů, tady několik kontaktů, kde se můžete o těch typ dozvědět víc informací, protože souhlasím s vámi, že debata má být informovaná a úplně na závěr děkuji za pozornost. Také děkuji za pozornost a na závěr konečným závěrečným klíčovým řečníkem bude Jaroslav Ungerman, národní hospodář, ekonom, který pracoval ve vysokých CEO pozicích v několika bankách, v ekonomickém poradenství, byl poradcem několika premiérů a dnes je makroekonomickým expertem Českomoravské komory obchodových svazů. Takže prosím o to. Dobrý den, přátelé, já zkusím být stručný, protože bych řekl, že pro tu ekonomiku už zde bylo řečeno tolik věcí, že snad už ani se k tomu nedá nic dalšího dodat. Já zkusím jenom pár takových poznámek. Já jsem předtím, než jsem sem šel, tak jsem si četl ten portál Business Info, kde je o tom té typu hodně napsáno. Tam jsou většinou samé takové dobré věci, a tom, jak to pomůže naší ekonomice a evropské ekonomice. A tak si to jako kladu otázku, jestli přece jenom je to partnerství dvou takových rovnocenných subjektů. A tam já mám otazník. Já mám otazníky především v tom, že americká ekonomika to je prostě kompaktní území, nemáte jednotný pravidla, nemáte tam žádný takový jako zásadnější bariéry z hlediska pohybu, kromě toho masivu těch skalistých hor. A proti tomu je tady ta evropská ekonomika, že? Která prožívá velké problémy, když si to vezmete. Ale když se podíváte na to jako z pozice reální ekonomiky, zamyslíte se třeba nad tím, že tu evropskou ekonomiku, kde chcete mít jednotná pravidla, tvoří třeba na severu Finsko, na jihu někde Portugalsko a Řecko. A teď řeknete jednotná pravidla, že? To je podle mého soudu velký problém. Navíc ještě dneska uděláte to, že vyhlásíte sankce a tak těm Finům řekne, tak si to dřevo kupujte jinde a to, co jste vážili na ten východ, tak to vlastně třeba do Polska. Ta zemědělská produkce nebo potravinářská produkce, tam určitě bylo rádi vidět na Polsku, na tom jejich vnitřním trhu. Podívejte se třeba na Portugalsku, kde to tež, jste na jihu. Jakou tam máte vytvořit ekonomiku? Nebo v Řecku? Jakou autovelku postavíte na Krétě? Tam žijou statisíce lidí. Na těch ostrovech žijou tisíce lidí, kteří musí mít všichni stejné podmínky, by měli mít. Třeba takový, jako máte v tom Bruselu. Přemýšlejte o tom. A teď vám někdo říká, máte tu 28 ekonomik. 28 samostatných ekonomik. Každá má svá pravidla. Teď mi říká, tak ty vás sešneme do jednoho komplexu. Já si teď kladu otázku, jestli toto vyřeší. Ona dohoda. Jestli vyřeší to, že máte v Evropské unii 25 milionů zaměstnaných. Nebo kolik. Chcete, aby to řešili? Máte ve Španělsku, vám tvrdí, že je polovina mladých do 35 let bez práce. Není to zásadní problém. Není třeba problém nezaměstnanosti. Jeden z těch, který může rozvrátit sociální soudržnost v těch zemích. Čili já vám řeknu jedno. Já prostě, když to sleduju, tak mám prostě pocit, že ty evropské elity všechno vidí pouze v tom Bruselu plus 100 km od toho Bruselu. Nevidí prostě ty reální problémy, které jsou v těch ostatních zemích. Nevidíte prostě ten problém, jak říká Portugalska, Španělska, celého toho poloostrova. Co tam postavíte automobilku? Když někdy o tom debatuje, no tak já se jim směju těm lidem, protože říkám, ha, příště automobilka bude v Čechách, nebo na Slovensku, nebo v Polsku, protože jsme v centru a okolo nás jsou všechny ty subdodavatele. O co usiluje to řádě. A tohle jsou dneska motory té ekonomiky reálně. Tam jsou pracovní místa, tam se tvoří jako hodnoty nebo mzdy a podobně.
Čili tam se tvoří i konkurenční schopnosti, řeknu. A tohle je věc, kterou já prostě mám jako makroekonom prostě pořád velký otazník. Možná mi na to někdo umí odpovědět, ale rád bych tu odpověď znal. No. Nebo je další příklad. Jo. Podívejte se, tady už to zaznělo několikrát, já si k tomu neodpustím tu poznámku. Když vám někdo říká, za 10 let zvýšíme HDP o 0,48. Teda, abych vám řekl upřímně, já jsem byl tak naivní, že jsem si myslel, že to znamená každým rokem. A pak mě někdo říká, kde pak, to za 10 let. A já vám musím říct jedno, já pracuji snad celou svou profesní kariéru v této oblasti, zabývám se tím dlouhodobým plánováním, nebo jak tomu řeknete. Když vám někdo řekne tohle číslo, tak já říkám, to je šarlatánství. Neznám nikoho, kdo dokáže. Proč to není 0,46? Já se vždycky ptám. Proč? No protože prostě toto jsou věci, které prostě nemůžu já brát vážně, jako vůbec pádný argument. Když vám toto někdo řekne, to vůbec nemá smysl. Co to je za číslo? Tady bylo číslo, že zvýšíte zaměstnanost za 2 miliony pracovních míst. Je to tak? Nezaniknou mezi tím nějaké pracovní místa. To je opravdu čistý příjem z té pracovní. Vemte si, jestli tahle dohoda vyřeší ten zásadní problém Evropy, který dneska máme. Dneska vám sem přicházejí uprchlíci a dneska nám jsem poslouchal v rádiu tu zprávu o tom, že jsou to většinou lidé do 35, kteří samozřejmě očekávají, že zrovna přijdou ty rodiny. To je kolik milionů pracovních míst, které musíte zaměstnat? Kolik? No, spočtěte si, a za jak dlouho je zaměstnáte? Vy je zaměstnáte nejdřív za 3 roky poté, co sem přijdou, než se naučí jazyk, a než je vůbec něco naučí, aby mohli něco pracovat. Jo? A přátelé, já možná jsem špatný prognostik, ale já vám říkám, že do 3-4 let je tu nové kolo ekonomické krize. Každá. V posledních desetiletích ty ekonomiky vyspělého světa, každý 10 mají nějakou krizi. Čili jestli se stane to, že tyhle uprchlíci by vstupovali na trh práce za ty 2-3 roky, ve chvíli, kdy bude další krize, no teda já se bojím toho, jak to dopadne. No, čili, ale možná, že toto všechno ta dohoda o tom TTIPu vyřeší. Ale možná, že taky ne. No, ale možná, že nebo to zmírní aspoň. No, tak i kdyby to zmírnila, tak já to docela šťastný. Podívejte se, další takovou věc, kterou si nemohu odpustit, prostě to je to, že slibujeme těm malým a středním podnikům, jaký to bude mít pro ně efekt. Jo. Já na tom moc nevěřím. Nevěřím tomu prostě z principu. Podívejte, malé a střední podniky jsou v podstatě určeny k čemu. By působili v tom regionu, ve kterém působí. 20, 30, 50 lidí. Co pak 50 lidí? Firma, která má 50 lidí, bude dělat nějaký velký export. Pokud se bavíme o tom, že jde o firmu, která se zabývá reálnou nějakou výrobou. Já nevylučuju, že pokud budete dělat software nebo nějakou takovouhle speciální problematiku, že v 50 letech můžete dobít třeba celý svět nebo celý americký trh, to je možné. Ale vylučuju, že by firma, která je třeba stále někde pracuje v Náchodě, s 50 lidmi chtěla jít na americký trh, co by tam dělala. Počítejte si, víte, ono je vznikly dobrý si zase to vzít realisticky. Počtěte si, že tam pošlete obchodní zástupce, kde na něj vyděláte a tak dále. Jenom každá cesta vás tam bude stát spoustu peněz, na které jsou možná pro vás důležitější v tom, abyste investovali do toho, že si koupíte nový stroj, než abyste přemýšleli o tom, jak vydáte pár výrobců někam na tenhle trh. Čili já si osobně myslím, že slibujeme něco, co nemůžeme splnit. Nemůžeme to splnit prostě z principu toho problému. Takže když já budu posuzovat z těchto pohledů prostě tu smlouvu, tak jsem pořád jako značně skeptický v tom, zda skutečně budeme schopni vyřešit, jestli nám to pomůže vyřešit ty zásadní problémy, které Evropskou unii trápí. Já prosím vás, nestrácejme ze zřetele to, že jsme nevyřešili problém Řecka.
to ohromně zadlužují. To není vyřešení, to pořád je před námi. A možná, že jsou tu ještě další problémy, že to není jenom problém Řecka, je to problém i další, který se týká třeba těch jižních zemí, jako je Portugalsko, Španělsko, Itálie, má taky problémy. Čili já myslím, že jako my se pouštíme do něčeho, kdy možná bychom měli spíše se věnovat tomu řešení té ekonomiky uvnitř Unie a odstranit problém, protože ty jsou podle mě letantní nebezpečí, který může změnit i to uvažování Evropy vůči, nebo lidí vůči té Evropské unii. A navíc, jako prosím vás, jako uvědomte si ještě jednu věc. Já jsem sice mluvil o 28 zemích, ale i kdyby to všechno bylo tak, že všichni přijmeme to euro, a minulý týden byl takový dostý seminář, který mluvil o tom, jak je to problém euro pro Českou republiku, ale i tak, tady pořád bude jedna velká ekonomika, která to euro nechce, nevezme si ho nikdy. Tak co se budeme dělat? A když vám řeknu, že jsem nedávno vyslechl názor představitelky britských odborů, která říká, no my budeme mít hlasování o té Unii. Řekla, no já vám nemůžu říct, jak to dopadne, protože prostě ty naše lidi nejsou jako schopni definovat svůj postoj k té Unii. Rozhodně jako velká část bude proti. A jeden z důvodů, proč bude proti, ona řekla, to je ta smlouva Téty, my se toho bojíme. My to neumíme, my prostě co budete dělat? Čili můžeme se navíc situace, že když dopadne to hlasování v té Británii dobře, tak to může být třeba 52-48. A řekněte mi, co toto hlasování rozhodne? Vůbec nic, protože každý druhý je proti. Jo. Čili my znovu budeme jako Evropa valit před sebou tenhle problém. Takže já bych jako byl, pokud jde o nějakou tu reálnou ekonomiku a to, co jaký jsou ekonomické aspekty toho Téty, to já bych byl velmi opatrný a spíše bych vyzýval k tomu, abychom v tuto chvíli skutečně se snažili vyřešit ty problémy, které jsou zameteny dneska pod koberec uvnitř v Evropské unii, který ten aparát řadí, který je nechce vidět, dokonce, no z jednoduchého důvodu, on na ně nemá řešení, to není snadné řešení. Takže to bych si myslel, že by bylo pro nás jako to hlavní. Teprve pak si myslím, že bychom se mohli věnovat této smlouvě a uvažování nad tím, co s tou smlouvou dál. Děkuji vám. Já taky děkuju a otevírám další kolo diskuze, takže tam záleží první, druhý, třetí. Jinak by ty peníze se neinvestovaly, takže ty různý plány
obavy o tom, že Rusové mají zájem nějakým způsobem rozlušit Evropskou unii na určitý jednotu, to je dva malá. Ty peníze jsem opravdu právě kvůli výsledný větě, a když už jsme se ty peníze neinvestovali a že jenom tu dlouhodobě, je to náš domov. Ty dále zvyšší skupina podnikatelů z Ruska, které tam postavili státní pokladnu a ty peníze sem nastaly, mají ještě větší zájem o to, aby to byla stabilita, protože stavky vlastně můžou. No a to se tam, tady prostě nikdo, vůbec nikdo, ani jednou se nezmínil o tom, že ten export můžete zvyšovat směrem tam, v té oblasti, která u vás na mapě je bílou barvou. Tak rád. Přes 90%, myslím,
bylo hovořeno business. Business teď. Teď řešit. Pak tam byla zmínka demokracie taky. Já jsem členkou taky přes 25 let demokratického klubu obnoveného zakázaného v roce 1948 a stále se bavíme, co je vůbec demokracie. Pak bych chtěla se zmínit o životním prostředí, protože jsem taky členkou dlouhodobou ekologického na předsedkyní ekologického združení. Ta životní prostředí a ta demokracie tak nesměle zmíněny. Já bych navázala, a nechci už k tomu mluvit, ale vážím si nadhledu projevu pana Štegla, protože se musíme poučit. Mě život naučil, a tady to nezaznívá. Nebyla jsem, když položím dotaz, zdali rychle teď jednat o TTIP. Ne, neuspěchat není to možné. Život učí, že u tak velkých projektů se musí hezky prostudovat hodně dozadu vývoj a taky u každého rozhodnutí hezky dopředu zvažovat následky pomocí odborníků, zkušených lidí. Já se omlouvám, už bych asi jako s těma šedinama neměla moc tady rušit tu střední energetickou a mladou generaci. Ale dovolím si říct, že je to strašně důležité ty rozbory. Čili ano, jednat z USA s rozmyslem, s odborníky a zkušenostmi dozadu a dopředu. A chtěla bych jenom ještě říct k té demokracii. Víte, není-li v pozdě vůbec, protože veliké, jak víte, asi v rukou nebo kompetenci několika malá procent miliardářů a firem je většina bohatství této země. Jak do toho chceme vstupovat, to je strašně důležité. Správně tady upozorňuji na tyto problémy řada příspěvků, já nebudu opakovat už se. Ale je jedna věc, že globálně myslet, co udělá další ten svět, jako Americe, tak Evropské unie? Nemyslíte si, že Čína jde tiše, jasně? A co to bude? Musí se toto zkoumat. A vůbec evropská rozříštěnost té Evropské unie. To je velmi důležité. A já vám řeknu jednu demokracii. Budu citovat 2000 let starého moudrého filozofa Sokrata. Má pravdu. Já jsem členkou demokratického klubu přes 20 let a stále každý měsíc se scházíme, zaštiťoval jeho obnovu Václav Havel, 300 členů v zahraničí taky, stárneme tam a stále diskutujeme, co je demokracie. A Sokrates řekl, dáme pozor, tím končí, souvisí tak. Řekl, bezbřehá demokracie, v pojetí dělej každý, co umíš a chceš, povede tato bezbřehá demokracie, povede k tomu, že inteligentní, mazaní i podvodníci soustředí ve svých rukou většinu bohatství a vznikne totalita, která bude ta nejhorší. Dobře, děkuji. Jenom jednat z USA, ale opravdu končíme a prosím tady pár zpětla. Ladislav Novák, ještě jednou dobré vlastně popoledne. Já jsem chtěl poděkovat oběma prezentujícím té poslední části, jako příspěvky byly kvalitní. Asi není velkým překvapením, že se přikláním k tomu, co tady prezentoval pan náměstek Bártl, protože jsem v okolností
jenom znovu připomínám, že je to vytvoření prostoru, kde se opravdu vytváří 50% celosvětové HDP. Žije tady zhruba 900, nebo bude žít v tom prostoru transatlantickém zhruba 900 milionů lidí a to je velká síla. Na druhou stranu mám námitku proti tomu, co řekl pan Ungerman. Já si nemyslím, že to je něco slibuje. Tam není o slibu ani zmínka, ale naopak vytváří příležitosti. A ty příležitosti úplně někdo využije, anebo je nevyužije. A to je naše svobodné právo. A to si myslím, že je na tom, že na tom té typu je to nejzajímavější. Je to opravdu příležitost pro nás, pro všechny, pro průmysl, pro služby. A poslední poznámka, která se týká sekce chemikálií, ve kterých se dlouhou dobu pohybuji, byly velké rozpory a pořád existují o tom, jak posuzovat chemickou legislativu na obou stranách Atlantiku. Tam určitě nedojde ke shodě, ale bude to mít jeden pozitivní moment, a to je to, že se aspoň budou uznávat testy na obou stranách Atlantiku prováděné. Takže se minimálně ušetří a zároveň se ochrání životní prostředí a zdraví zvířat, na kterých se to testuje. Děkuji. Já jenom, aby to bylo zřejmé, tak jsou dvě otázky. Za prvé porušení rovného zacházení s EU a jeho ekvivalent, nebo řečeno neekvivalent USA. Otázka korporátních daní, podpora demokracie. To jsou tak ty základní. A samozřejmě na začátku diverzifikace vývozu. Tady bylo konkrétně zmíněno Rusko. Děkuji za všechny otázky. Ještě úplně než začnu odpovědět na ty otázky, tak já krátce zareaguju ještě na vystoupení pana kolegy Ungermana. Myslím si, že skepse je zdravý životní názor a myslím, že pokud se udržíte, tak se zbavíte spousty zklamání. Když jste hovořil o té statistice, těch 0,46 to je skutečně každý rok, pokud to je od roku 2027, kdy bude plná implementace TTIP, tak je to každý rok, nikoliv jednou za 10 let. Nesouhlasím s tím, že malé firmy nemají šanci k tomu, aby na Spojených státech uspěli. Tady je k dispozici taková brožura, která byla minimálně na 4 případech, je tam krásně ilustrováno, jaké konkrétní překážky těmto malým firmám jsou kladeny a jsou to firmy od 50 do 150, 300 zaměstnanců, skutečně malé a střední firmy. Pak dánský vědec Nils Bohr řekl, že predikce je velice obtížná, zvlášť týká-li se budoucnosti, takže i k těm číslům, k těm modelům vždycky přistupujeme s tou skepsí, s tím s váma absolutně souhlasím. Toho, jak je diverzifikovaná Evropská unie, jak je velice obtížné to sjednotit. Já bych to trošku otočil, ale je úžasné, že se můžeme pokoušet, že jsme součástí toho. Shodou okolností na dnešek vypadá výročí začátku Jalské konference, kdy se parceloval svět bez nás, u nás. Já si myslím, že to, že Evropská unie je v nějakém stavu, které můžeme debatovat, můžeme být více či méně spokojení nebo nespokojení, tak ale pořád jsme součástí a můžeme to nějakou formou ovlivnit. Navážu teď na ty dotazy, byl tam export do bílé barvy, když to shrnu oblast Ruska, SNS a tak dále. Víme dobře, že v tuto chvíli Rusko je předmětem sankcí Evropské unie, nicméně pro nás to neznamená, že bychom do Ruska a do těch států kolem nediversifikovali. Pro nás je ale ovšem větším problémem v tuto chvíli nikoliv sankce, ale rubl. A já chápu, že třeba konkrétně třeba vy a vaše firma máte zájem vyvážet, ale my se skutečně společně s agenturou CzechTrade, jejíž generální ředitel tady také přítomen, a spolu s firmními reprezentacemi, ať už s hospodářskou komorou nebo svazem průmyslu a dopravy, pravidelně snažíme a organizujeme také obchodní mise, kdy doprovázíme ústavní činitele jak do Ruska, pokud to je do regionů, které nejsou předmětem těch sankcí,
taky do těch jiných států, Kavkazu, ale došlo tam k dominovému efektu s ohledem na, na kurz rublu a české firmy obtížně tam v tuto chvíli mohou vyvážet, snažíme se právě proto diversifikovat někam jinam. Není to tedy naše rozhodnutí, je to prostě skutečnost a také prostě to, je to realita. Pan, jestli jsem správně pochopil, pan Pleticha setká dva dotazy. Ta asymetrie v tom přístupu na trh veřejných zakázek. Skutečně ve Spojených státech nadále platí ten archaický zákon Buy American, který je tuším z 30. let minulého století a který váže až 50% výroby, že má být lokální. Přestože mandát, který Evropská komise má od členských států, také cílí na to, na velmi ambiciózně dosáhnout toho zrušení nebo Buy American, nebo jeho zmírnění, jeho rozmělnění tak, abychom měli lepší přístup k trhu veřejných zakázek. V tuto chvíli ta situace není velmi příznivá právě proto, že ve Spojených státech dochází k interní debatě a jsou, není tajemstvím, že jsou členové kongresu, kteří naopak by ten Buy American přitvrdili, tento zákon. Ale já už jsem při jednech z debat dokonce zaregistroval od některých NGO, některých nevládních organizací pochvalu. Některé nevládní organizace chválily Ameriku, že ten Buy American má, protože si umí chránit lokální výrobu. A já osobně si myslím, že to, co můžeme v tuto chvíli dělat a to, co dělá komise, která ten mandát vyjednávání má, je cílit na to, abychom mohli identifikovat sektory, které jsou pro nás důležité, a to je právě ta dopravní infrastruktura, a u těchto sektorů vyjednávat zlepšení těch podmínek. Je tam potom ještě, v tuto chvíli se projednává tzv. Flowdown, kdy se může stát, že z federální vlády půjdou prostředky na tu subfederální úroveň, tak, aby některé veřejné zakázky veřejného zájmu, jako právě dopravní infrastruktura, měly dotace z federálu. Tím by se svým způsobem jakoby kompenzoval trošku ten pro nás nepříznivý asymetrický stav, kdy tam platí ten zákon Buy American, ale ještě jeden z argumentů, který používají američtí partneři, vy sice máte stížený tady ten vstup, ale náš trh veřejných zakázek je dvojnásobný, než je trh veřejných zakázek v Evropě, což je argument, který taky se dá se jaksi polemizovat s čísly. Ten druhý dotaz váš byl, kde budou odvádět daně. Stále platí dohoda o dvojím zdanění. Tak je na orgánech o tom, aby se samozřejmě jaksi důsledně si hlídal, tak aby byl naplňován tento zákon. Pak tady byla zmínka, moc si cením vašeho vystoupení, já jsem bohužel nezaregistroval vaše jméno. Z toho, co jste řekla, já jenom vytáhnu to, že cítíte obavu, abychom vyjednávání cítili neuspěchali. Já s vámi naprosto souhlasím, my říkáme a jsme přesvědčeni o tom, že kvalitní ta dohoda je pro nás důležitější než rychle vyjednaná dohoda. Na jednu stranu si uvědomujeme, že pro nás všechny by bylo praktičtější, kdyby se podařilo tu dohodu vyjednat ještě za Obamovy administrativy. Nicméně i v tuto chvíli si uvědomujeme, že kdyby se nám to podařilo a američtí partneři tvrdí, že stojí o to také a z praktického hlediska mají důvod, stále si dokážu představit, že nová administrativa si bude rezervovat právo do některých kapitol znovu vstupovat. A že tedy je předpoklad, že se to vyjednávání stejně protáhne. A když to shrnu do jedné věty, pro nás je skutečně důležité, aby to byla dobře vyjednaná dohoda, aby pro nás byla výhodná, aby byla vzájemně výhodná, a ne aby byla vyjednaná rychle. Pokud jsem na něco zapomněl, tak prosím připomeňte, a myslím, že budou v kostce ty dotazy. Děkuji za ně. Takže tuhle chvíli, protože náš čas je na chvíli, nicméně, já bych byl ještě rád, pokud mají zájem naši předřečníci se vyjádřit k tomu. A vzhledem k tomu, že odešla paní Znamenáčková, takže tady máme takovou jako ani bych neřekl jinou převahu lidí, kteří jsou spíš odpůjci, tak pokud je tady pán Michal, je ten ještě? No, jsem tady. Jo, tak já bych mohl s
poprosil potom pana Michala, aby se k tomu také vyjádřil a tím to bohužel, a myslím si, že stejně to bylo přínosné, to budeme muset ukončit. A poprosil bych řečníky skutečně o 3-minutový příspěvek na závěr, a to budu kontrolovat, tak to zbytečně neprotahovat. Takže pokud můžeme začít, tam stává, pane Marty, máte závěr. Ano, mohl bych něco opakovat. Co říkal pan Berhol, to v podstatě mluvil o těch samých tématech, jako jsem mluvil já, takže mohl bych komentovat. A zdůraznil, že už je hodně odporu mezi Evropou a Spojenými státy, takže to už máme. Už máme v podstatě dohodu, když je světová organizace obchodu a jsme členové, takže už máme skoro úplně volný obchod. A zajímalo mě, že v podstatě souhlasí, že růst HDP bude úplně minimální. Takže je to trochu divný, že vyjádřil názor, že bude velké zvýšení vývozu automobilů, ale že růst HDP nebude tak velký. A myslím, předpokládám, že něco tam vynechal, a to je, že bude taky velký růst dovozu. Takže budou skoro rovný, mě se zdá. A taky myslím, že přehání tento růst, když záleží na odstranění regulací a nějakým způsobem. Ale v podstatě myslím, že ty přínosy nejsou tak velký. Myslím, že už máme automobilky, ty samé společnosti mají automobilky v Evropě a ve Spojených státech. Už je vysoká míra integrace a nemůžeme dělat příliš moc navíc. Takže myslím, že ty ekonomické přínosy jsou minimální, ale jsou určitě nebezpečné. To je všechno. Děkuju. Dělona. Já jsem chtěla reagovat na paní Zabenáčkovou. To bylo několik bodů, které by myslím stály za zmínku. Mě zaujalo zejména to, že tím, že Spojené státy a Evropská unie vyjednávají vlastně mimo rámec toho multilaterálního systému, takže podle paní Zabenáčkové ho tím zároveň pozbuzují a iniciují ho jaksi k tomu, aby znova ožil. To je hodně zajímavá úvaha a zvláštní logika, kterou máme na ministerstvu zahraničních věcí. Vstoupit ze systému, aby ho tím způsobem oživili, je zajímavé. K té energetice, víte, tady se hodně hovoří o tom břidličném plynu a těžbě je vůbec břidlic jako velkém týmu, abych upozornil aspoň na pár základních ekonomických věcí z toho ohledu. Za prvé, Spojené státy mají sami velkou potřebu toho zemního plynu. To znamená, že je otázka, do jaké míry se mohou stát nějakým významným vývozcem, protože oni sami jsou velmi velkým spotřebitelem. Druhá věc je, že byla prolomená ten vývoz ropy, konec konců jste možná zaznamenali, že jeden z těch prvních tankerů s ropou jel ze Spojených států do evropských zemí. Ale v té břidlici, kde vidíte jako ty ceny na tom Spojení států, kde skutečně ten zemní plyn je rekordně laciný, a která upozornila na to, že když se bude dovážet cen, tak možná laciný nebude, protože on se taky musí jako skapalně, musí se nějakým způsobem upravit, na to jak si něco stojí. Doporučuju se podívat na ceny LNG třeba na japonském trhu nebo v Koreji a potom to srovnat s konvenčním plynem, který si uvědomili jako o jakých cenových hladinách tady hovoříme. Trošku ten kontext více. Jinak já si myslím, že je velmi dobré, co tady zaznělo z ministerstva zahraničních věcí o tom, že TTIP je vlastně takové budoucí ekonomické NATO. Myslím, že to je věc, která by se měla vyslovovat častěji a měla by se rezonovat v tom veřejném. Já jsem si z toho jejího vystoupení odnesla tedy hlavně to, že TTIP je vnímáno naším ministerstvem zahraničních věcí jako nástroj uchování hegemonie Spojených států, že teda bude zdatně sekundovat Evropská unie. Děkuji. Poprosil bych pana Michala. Tak dobrý den, já jsem rád, že mohu navázat na toto předchozí vystoupení.
Nicméně první řadě já bych opravdu chtěl ocenit příležitost, že jsme se vůbec mohli sejít a přece jenom dostat se i z určité míry obecnosti k některým konkrétním věcem. Pokud jde o některé poznámky, které tady padly, ano, Evropská unie, a myslím, že to ani nikdo tu ambici nemá, není na té míře integrace nebo řekněme té interní konzistence jako standardní státy, které jsou hlavními subjekty mezinárodního práva, ať už to jsou Spojené státy nebo některé další země z tohoto pohledu. Ano, ty naše interní procesy jsou komplikovanější, nicméně domnívám se, že pořád jako 28 členských států, když jednáme společně, tak máme větší váhu v té globální ekonomice, v té globální politice, než když budeme vystupovat samostatně. Obchodní politika, jak je známo, je výlučnou kompetencí, nebo je to společná politika, a proto ta jednání jsou vedena tím způsobem, jakým jsou. Samozřejmě je to náročné taky na čas, na ty naše interní konzultace na evropské úrovni se členskými státy a tak dále. Samozřejmě významnou roli v budování podpory pro TTIP mají také jednotlivé vlády jednotlivých členských států. Určitě bych chtěl podporovat to, co říkal pan náměstek Bertl, co se týká toho, že ta kvalita je důležitější než to, kdy ta jednání budou uzavřená, to je něco, co Evropská komise říká od samého začátku. Myslím, že ten globální kontext, který tady byl zmíněn, to znamená to, že na jedné straně ano, jednání ve Světové obchodní organizaci jsou do značné míry paralyzovány, tak na druhé straně vidíme, že další také vyjednávají a myslím si, že by bylo naší chybou, kdybychom pro české podnikatele neumožňovali zjednodušení přístupu na další zahraniční trhy, ať už se to týká Spojených států nebo celé řady dalších, o kterých jsem tady hovořil. My jsme připraveni, takhle, ještě jedna věc. Já samozřejmě jsem vyslechl ty připomínky kritické, které tady padly, a samozřejmě moji kolegové v Evropské komisi budou informováni. Nicméně chtěl bych zdůraznit to, že samozřejmě ta vyjednávání jsou vedena pod plnou demokratickou a politickou kontrolou a politickým vedením. To znamená, není to něco, co by si vymysleli evropští úředníci v Bruselu. Jsem rád, že jsem tady dnes mohl vystoupit. Nedávno jsme tady měli příležitost na půdě poslanecké sněmovny prezentovat ten nový návrh toho, jak by měly být řešeny spory, mechanismus soudní, který by měl nahradit tolik kontroverzní mechanismus pro řešení sporu mezi státem a investorem, to znamená ten známý ISDS, a jsme připraveni se do těch dalších debat tady v České republice, ať už je to na půdě sněmovny, nebo teda parlamentu České republiky obecně, nebo v dalších formátech zapojit do těch jednotlivých některých připomínkách, které jsem měl, myslím, že ani zapotřebí dále hovořit. Podstatně si myslím, že ta debata a ta vůle tady diskutovat tady je. A možná ještě jedna poznámka, tady pánové přede mnou říkali, že bychom se měli obrátit tím druhým směrem. Já myslím, že se to vzájemně nevylučuje. Česká republika má velmi otevřenou ekonomiku, její ekonomická prosperita je do značné míry založená na vývozu. My potřebujeme diverzifikovat. Dneska máme 83% vývozu do ostatních členských států Evropské unie. To bychom možná měli snížit, ale nikoli tím, že budeme snižovat ten vývoz do Evropské unie, ale tím, že budeme zvyšovat vývoz do dalších teritorií. To se týká Spojených států, to se samozřejmě týká i východních teritorií. Děkuji. Já taky děkuji. Můžete začít na rozrušení sankcí v Česku, když... Současně, promiňte, děkuji. Kolega Ubermann mě ponoukrát, když jste mluvil, což je možná
Pravda, ale já si nemůžu odpustit, protože já jsem tady vyslech i řadu manipulací s fakty, ale zůstanu na té geopolitické úrovni. Takže znova. Na skřipci dějin hledíc dopředu musíme vidět, že se buduje multipolární svět, nikoliv bipolární. Ty budoucí hráči, o některých ani netušíme, že se vynoří, a s pomocí těch existujících jsou rozesvěti po celém světě a mají různý charakter. Je to Rusko kolísající obr, jeho síla pramení především z umění trpět. Jo, je to Čína, neuvěřitelně pracovitá země, která vykazuje extrémní ekonomickou výkonnost, která je tvrdě držená víceméně totalitními praktikami a narazila na zem meze svýho růstu daného typu a bude ho muset změnit. Ale zůstane vážný hráč na světové poli. Další Amerika. Kompaktní, konsolidovaný celek, který funguje jako dokonale namazaný stroj. Už jenom tyto tři centra, mohli bychom mluvit dál, představují budoucí silné hráče. A proti tomu stojí Evropa, která je institucionální, funkcionální. A když se dívám na předsedu Evropské komise, tak se nemůžu vyhnout už ty pačné poznámce i personální krizi. A proto si myslím, že teď je na místě, aby se Evropa zaměřila sama na sebe, aby konsolidovala sebe sama v těchto třech oblastech minimálně, aby pracovala na kohezi, aby odstranila ty největší rozpory, které v ní existují. Aby se věnovala stabilizaci toho regionu, všimněte si, že už máme od Ukrajiny přes Turecko až prakticky k Alžíru vlastně riskantní pás kolem sebe. A nepouštějme se do dobrodružství, jejich délku nedohledneme a které nám prokazatelně nepřinesou extrémní úspěch. Nemyslím si, že OSA, USA, Evropa je to, co bychom měli teď podporovat a na co bychom se měli zaměřit. Měli bychom se zaměřit na sebe sama, než nás semelou dějinné kameny. Děkuji. Myslím, že už k tomu, co tady bylo řečeno, nelze vůbec nic dodat, takže já vyslovím jenom nějaké přání, protože bylo dobré, abychom se scházeli, ale nejde jenom o to se scházet, ale jde jenom o to si naslouchat. A brát vážně některé argumenty, protože přece jenom ty zkušenosti jsou takové, že co si tady řekne, ale pak se stejně jako nakonec to jako na to zapomene a jede se pořád na tu směru, čili já myslím, že obavy veřejnosti a názory veřejnosti jsou velmi důležité v tomto směru a neměli bychom přehlížet a to je snad to, co bych si přál jako výsledek tohoto. Já myslím, že jak zakončil pan kolega Undermann, to bylo úplně nejlepší, já se za to můžu jenom podepsat. Chtěl bych vás poprosit a vyzvat vás, pokud máte dotazy, které nebyl prostor tady probrat, tak máme k dispozici ty internetové stránky, které jsem ukazoval. Samozřejmě i interaktivně s vámi se rádi sejdeme a povíme vám, musíme se vám na ně odpovědět. Jednou krátkou otázku se vrátím k té původní anketě, kterou jsem udělal. Je někdo z těch, kteří původně hlasovali, že nemá smysl vyjednávat tu transatlantickou dohodu, si teď myslí, že to možná má přeci jenom šanci? Pořád málo informací, děkuju. Můj oblíbený filmový hrdina je McLeod, ty zpřed na tukačím hnízdem, který říká, že jsem to zkusil. To, že má nějaký chlapy týka, to víme ze všech televizí, ale o tom se to mluví. Dvě hodiny, to bude přesně 17 let, kdy v Cavalese v Itálii americký pilot škodil lanovku, která tam stála už 50 let a americký soud osvobodil s tím, že americké jednotky na to, tuto 50 let starou lanovku neměly zaznamenánou v mapách. Takže jako tady vidíme na tomto praktickém příkladě, že sjednocování těch regulatorních podmínek je určitě důležitou věcí, která může zachránit mnoho životů. A
je také jasné, že v té současné mezinárodní situaci je potřeba jednat a vyjednávat podmínky, které budou dobré. Jak pro obchod, tak ale především pro to, co tady několikrát zaznělo, pro podporu demokracie, pro rozšiřování té participace občanů na tom, aby především oni sami si mohli zajistit co nejlepší život a co nejdůstojnější podmínky k životu. Já si myslím, že tahle diskuze, přestože jsme asi ty tábory úplně nepřesvědčili, nicméně jsme si tady otevřeli minimálně nějaké dveře k tomu, abychom spolu mohli diskutovat nejenom o těchto, ale i o dalších palčivých věcech, které jsou mezi některými těmi sektory, nebo i napříč těmi sektory otevřeny. A doufejme, že takhle bude dál pokračovat. Já mám ještě dvě technické věci, nebo jednu technickou, jednu radostnější. Ta technická je, prosím, pokud jste se nezapsali do prezenční listiny, tak vzhledem k tomu, že to podporovat a tak dále, známe to, prosím, zapište se do těch prezenčních listin. A na závěr bych chtěl poděkovat, myslím, za nás všechny organizátorům, tedy především Juridicum Remedium a Ekumenické akademii, že zvládli to, že tady ten nečekaný nápor lidí, nakonec si myslím, že to všechno proběhlo dobře a sám se trochu omlouvám za to asi 25 minutový zkus, ale myslím si, že v té debatě to ještě docela jde. Takže děkuju a přeju pěkný den a další. Děkuji.